Dobré volební poledne. Pokud právě volíte komunisty nebo jinou formu sluníčkářů a liptardů, a dobrou chuť, pokud právě obědváte. To říkáš, mami? Ale ten, kdo volil Okamuru, to jsem nebyl já. Dobře. Tak jsme zpět u Heroesu. Rozjela se nám tady poměrně zajímavá hra, která začínala náhodnými rasami a jak vidíte vlevo nahoře, pouhým dvouminutovým limitem. Není to teda úplná minutovka, jako jste viděli posledně, ale je to pořád poměrně rychlé tempo. Takže není čas ztrácet čas. Z náhodné rasy mi padlo asi má nejoblíbenější rasa, byť ne ta nejsilnější. Je to Inferno, za které jste viděli už spoustu videí. Bohužel nemám úplně skvělé hrdiny. Za to Inferno jsou ti hrdinové trošku slabší, co se týče nějakého náhodného výběru, takže tam není až tolik možností, co hrát. Ale máme tady Tyris, tak ta sice není vůbec inferna a sice její specializaci na kavalíry vůbec nevyužijeme, což je teda trošku škoda, ale jako hlavní hrdina to bude poměrně ucházející, protože je to Knight. Začíná s taktikou, takže je tam velká šance, že tam padne i nějaká ta útočnost, možná brnění nebo nějaké další užitečné skilly a ta taktika se bude určitě na začátek hodit, obzvlášť když pojedeme rychle Ifrity. Takže hra se nám teda rozjela, máme tady první bitvu proti Lizardům, což není úplně příjemný creep, protože ti jsou na začátek docela silní, mají docela dost života a ti upgradenutí nemají ani vůbec špatný damage, protože ten rozptyl 2 až 5 je poměrně velký, takže tam může padnout docela sada, ale od toho máme u sebe těch 5 lučišníků, kteří teda pravděpodobně zhynou bídnou smrtí tady v tomto souboji, ale jak vidíte, základní vedení se docela vyplácí, protože už teďka, i když kombinujeme jednotky dvou ras, tak Griffin dostal morálku, mohl krásně zablokovat hnedka toho jednoho Lizarda. Takže je to výborné, že ten si nestřelil. Zatím teda chcípli jenom 3 učištníci. No a teďka vymyslíme, jak to udělat dál. Jestli ten Griffin nahoře ještě něco vytankuje, no ten už asi ne, asi se bude muset prohodit s tím druhým Griffinem, ale ten je tak blbě uprostřed, že nikam nedoletí. Má 9 života, no, psíci dole něco taky vytankovali, no nechtěl bych, aby umřeli. Takže co s tím, ten Griffin nahoře bude muset obětovat svůj život, protože ho nemá kdo jiný vystřídat a impíkové určitě zaútočí, protože to je lepší ztratit třeba 4 impy než jednoho psa. Takže tam to vyšlo hodně dobře, těch Lizard Warriorů jsme se krásně hnedka zbavili. A teďka další kolo, můžu zase vyblokovat Lizardy, vím, že ten jeden Griffin jednu ránu od nich ještě ustojí. Nicméně, oni by pak stejně šli do těch kopíníků, takže jsem to využil toho Griffina na vrácení úderu a zaútočil jsem tam rovnou i s impama. V podstatě teďka, když to tak vidím, tak to šlo zahrát se ztrátou asi o jednoho impa méně. Možná o 2, nevím. Kdybych tam nahoře nechal toho Griffina, který by teda vytankoval jednu ránu a počkal si na další kolo, až bych tam nějak polikvidoval, ale těžko říct, jestli bych ušetřil fakt tam jednoho impa. Tak Fiona, vidíte, že je docela dobrá na to skautování, protože začíná se skautováním. Hrdina, který má skautování, je docela dobrý na skautování. Je lepší na skautování než hrdina, který nemá skautování. Takže tam odhalila docela dost prostoru. Vidíme, že přechod do další zóny hlídají zombáci, což je jedna z těch nejmilejších stráží, ta, jako kterou byste měli zabít asi nejsnáze. Neříkal jsem ještě, co hrajeme za mapu. Hrajeme templát, klasický, turnajový. Teda aspoň doufám, teď jsem se trošku znejistil. 2SM4D3, ale to poznáme když tak po chvilce. Tyriska teda jede dál, nemá zatím knihu kouzel, takže já teďka nejsem jistý, co jsem postavil první den za budovu. Možná ti bystřejší z vás to ví, ale za Inferno poměrně rád stavím první den hnedka věž kouzel, protože stejně je třeba ji postavit na Ifrity. A než koupit první den hnedka 4 démony,
tak mi přijde lepší třeba zvlášť u těch hrdinů, co začínají bez kouzel, tu knížku hned koupit, protože se tam pak nebudou muset do toho hradu vracet. Takže tady se to nestalo, tady mám stále hlavního hrdinu bez knihy kouzel. A ne, že by to byla teda až taková ztráta, protože přece jenom s jednou znalostí, předtím s jednou silou kouzel bych toho moc nezakouzlil. Teďka už mám teda dvě, protože jsem si to vzal z té budovy. A ztráta teda jeden imp, to bylo docela pěkně to vyšlo. Těch devět psů dává docela dobrý damage. A tady je to trošku nepříjemné. Narazili jsme na přechod do další zóny, kteří hlídají sharpshootři, což je v podstatě nejhorší možná stráž. Protože sharpshootři jsou podle umělé inteligence toho Heroesu jako level 4 jednotka. Byť teda, myslím si, snad nejsilnější level 4 jednotka. To ale stále znamená, že přechod do další zóny bude hlídat 10. 10, 11 až 12. A vlastně takových 11, 12 sharpshooterů, kteří začínají a střílí naplno přes celé bojiště, tak vlastně vám garantují poměrně velké ztráty. A to například i pokud byste tam šli jenom s těma ifritama. Možná ti bystřejší z vás teďka uvědomí, že Tyris má taktiku, takže vlastně taktika ve spojení s ifrity může teda porazit i tyhle sharpshootery, protože ifriti budou začínat, budou mít na svém terénu 9 plus 1, měli by letět i se základní taktikou až nakonec, pokud budou mít teda tu rychlost 10. Tak, koupil jsem ještě čtvrtého hrdinu, protože potřebuju pak realizovat nějaké předávání armády a vidím, že zlata je tady celkem dost, takže si to budu moct dovolit, ale už nám předtím vypršel tah. Exteráček na impy, no, tak co si budem povídat, už dokázal bych si představit i lepší exteráčky, ale jsou to aspoň impové zadarmo. Trošku nevhodně nám to tam blokuje. Blokují ti Ice Elementálové, kteří hlídají nějaké posrané kukátko. A když tak pak zabijeme ty Master Gremlíny, protože ti hlídají aspoň poměrně užitečný prsten, který dává tuším plus jedna plus jedna. Ty dva prsteny jsou dva velice podobné. Jeden dává plus jedna do útok obrana a druhý zvedá morálku štěstí. A oba dva jsou velice užitečné, protože to je základní artefakt, který není jako vyhodnocen jako příliš silný, takže ho nehlídají silné potvory, ale přitom vám hlavně teda ze začátku pomůže. Později pak už samozřejmě tolik ne. Tak, co určitě ale potřebuju, doplnil jsem si čtyři démony, protože tady chci tenhle artefakt. Je to náhrdelník hbitosti. A ten je poměrně dobrý, takže jsem očekával, že těch trpaslíků bude poměrně dost. Jejich vlastně 45 plus 2, no 47. Takže já jsem očekával, že jich bude opravdu, i když to bylo loc, že jich bude fakt i 49 klidně hnedka první týden. Protože ten Necklace of Swiftness je velice dobrý artefakt. Zvyšuje plus jedna rychlost všech jednotek na bojišti a i když to zní poměrně jednoduše, tak to pak neuvěřitelně změní veškeré ty boje a hlavně i ze začátku to creepování, je to všechno mnohem lepší. Mít plus jedna rychlost je skutečně i lepší, než mít třeba tu plus jednu morálku, plus jedna štěstí. Prostě najednou to pak všechno funguje lépe. Takže střelecké jednotky úplně silné nemáme. No to znamená, moc těch trpaslíků nebudu moct zabít dřív, než se ke mně dostanou, ale můžu to zkusit zdržovat co nejdéle. Přece jenom máme čas, časový limit v boji neběží a vždycky je dobré nasrat soupeře tím, aby si počkal co nejvíc. Ne, to si fakt nemyslím. To je právě to nejhorší. No, nicméně, Gok má 12 střel, takže proč je nevyužít všechny a nezbourat co nejvíc těch trpaslíků střelama, když mají rychlost 3 a prostě budou tady jenom tak panáčkovat klidně od toho Griffina k psovi. Čím je třeba počítat, že pokud tohle budete dělat dostatečně dlouho, tak je vlastně téměř 100% šance, že dřív nebo později jeden z těch trpaslíků dostane morálku. Takže kdyby dostali morálku ti, co dosáhnou na Griffina, tak mi to samozřejmě nevadí. Ten Griffin umřít může, ale kdyby to padlo do psů, tak to by mi už třeba trošičku vadilo. Proto je někdy třeba dobré, pokud teda situace umožňuje, ty jednotky nalákávat ze vzdálenosti vlastně dvakrát tři pole, tak aby i s morálkou ten trpaslík stále na vás nedosáhl. Jenže pak musíte stát tak daleko, že už poměrně těžko se manipuluje s tím jejich pohybem.
pak už se může stát, že oni se prostě rozběhnou stejně na tu jednotku, na kterou nechcete, aby se rozběhli, což je většinou ten váš střelec. Tak teďka, nejsem si jistý, jsem to jenom špatně vypočítal, pravděpodobně jsem to jenom špatně vypočítal, protože těch 8 trpaslíků zabilo toho Griffina. A už jsem možná ani nečekal, protože 3x 8 je 24. A ten Griffin má 25 života, takže já jsem myslel, že by to mohlo ustát. Nevím, proč to neustál, no, tak asi dali zrovna v horní hranici ten damage, ti trpaslíci. Takže to mě nemile překvapilo, ale nevadí. Pes v podstatě může do těch 8 kousnout na konci kola a pak může ujet. Ale nejsem si jistý, jestli bych tím úplně něco získal. Takže jsem radši na konci kola jel takhle nahoru, tam zase nalákám ty dva oddíly a teďka vlastně můžu jít zase dolů, klidně si kousnout a další kolo na začátek si kousnout znova a vlastně úplně vyřídit ty trpaslíky na spodu. Zůstat tam a to by bylo asi úplně to nejlepší. Takže uvidíme, jestli to vyjde. Vidíte, že ten rozptyl damage je poměrně velký. Takže tam ještě zbyly dva, ale to vůbec nevadí, protože dva se akorát zabijou od toho psa, takže to bude úplně v pořádku. Hlavně těch 14 trpaslíků dole nesmělo získat morálku. To by zase změnilo všechno. Takže začíná další kolo, můžu se opět přesunout nahoru. Aspoň jim střílím už za plný damage z těch gogů, což je taky užitečné. Ti dva lučišníci dole při nejhorším můžou zemřít, to už stejně je poměrně k ničemu tahat sebou dva archery. Navíc mají pouze rychlost 4, takže mi stejně zpomalujou jako ti pikemeni. Gogové mají sice taky 4, ale pořád jsme na mém terénu, kde to je aspoň 5 teda. Tady to zakousneme. No a ani vlastně nemusím obětovat ty lučišníky, klidně můžu ještě zachránit. Démony pak použiju na to tankování, ti mají ještě dost života. Ale vidíme, že Gogům už došly střely. Takže asi raději než démona na tankování, tak využít někoho jiného. Protože démon by mohl umřít. Přece jenom trpaslíci zase v průměru damage 3. Do toho démona sice trošku méně, ale už jednou jsem tady na to doplatil. To nějak špatně vypočítal. Nebo ne, já jsem to vypočítal dobře, ale oni dali nějak moc. Takže radši nechat zemřít dva pikemeny, vzít si advanced leadership, což teda znamená krásných plus 2 morálku a výborný artefakt na začátek plus 1 rychlost. Tak, ještě nám to na políčko přesně vyšlo tak, abych si mohl vyndat armádu a nechat si jenom toho psa. Zapomněl jsem okomentovat, jak mě sere, že v té truhlici předtím byl artefakt. Na artefakt v truhlici máte pouze 5%, a přesto tam padl. A hlavně je to artefakt, který se mi vůbec nehodí. 2,5% nekromancie opravdu ne, děkuji. A kdyby tam byl aspoň ten litr, tak by mi to pomohlo mnohem více. Tak, teďka trošku nevýhoda teda, že z tohoto, dá se říct, z tohoto ramene, když si představíte ten hrad, tak na každou stranu vede jedna cesta, tak z tohoto ramene musím zase jet zpátky. Dalo by se to označit za nějaký ztracený pohyb, ale přece jenom jsem z toho aspoň získal výborný artefakt, takže to nepovažuji úplně za ztrátu pohybu. Samozřejmě lepší by bylo, kdybych se vydal na ty zombáky, ale to jsem vědět nemohl z začátku. Tak. Zatím teda stavíme marketplace. Ještě úplně nemám na ty ifrity. Trošku zlato chybí. A tady vidíme ohnivé ptáčky. Takže zatím má bude určitě soupeř. Viděli jsme ho tam i teďka jenom jako pohnout tu obrazovku. A zapomněl jsem říct, že soupeř teda hraje Fortress, ale startovního hrdinu nehraje Tazara, ale Vistana, který má specializaci na střelce. V podstatě to není tak špatné, protože bude mít ulehčený začátek o to, že bude mít spousta střelců. Akorát teda později už ta specializace není tak výhodná. Později už ten Tazar by byl třeba lepší. Nicméně
Já docela uznávám takové to nehraní úplně těch nejsilnějších hrdinů pořád dokola, takže proč ne? Ale teď jsem si vzpomněl, že vlastně my jsme hráli random, takže jemu ten Vistan buď mu padl jako na random, anebo se mu pak objevil v taverně, ale prostě teďka vím, že ho bude mít. Tak Firebirdi by se dali obejít, ale budeme respektovat pravidlo Monsters, takže nic takového neuděláme. Teďka Halon. Halo, halo, a nep, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Ten úplně v nejideálnějším případě by mohl vybojovat ty Master Gremliny, protože jsou tam suroviny, které nutně potřebují na Ifrity. A jsou tam, je tam ten artefakt. Teď se ukázala jedna chybka ode mě, kterou jsem udělal předešlý tah. Já jsem si vlastně na konci kola nechal lučišníky u sebe, lučníky hovno, ty psy, abych měl největší rychlost, ale měl jsem si nechat jednoho psa a předat i artefakty tomuhle Halonovi. Jenže já jsem na konci minulého tahu to nestačil promyslet takhle do důsledku. Přece jenom dvouminutový limit. Takže vlastně ještě teďka jsem musel obětovat nějaký ten tah s tím hlavním hrdinou. Vlastně docela dost, když se podíváte. To je takových pět políček tam, pět zpět, 10 políček, to je vlastně většina tahu. Musel jsem ho obětovat k tomu, abych si dovezl ty psy a ten artefakt. Přece jenom bez těch psů by se to i dalo. Asi by se to dalo bez těch psů, ale ten plus jedna rychlost vidíte, že potřebuju, protože vlastně plus jedna rychlost je přesně rozdíl mezi tím, jestli démoni a impové dojedou na konec bojiště za 2 kola nebo až za 3. A to je velice významné. Tak. Takže stejně budu muset obětovat ještě jedno políčko. Hlavní hrdina ještě potřebuje vybojovat ty piráty, což bude docela ode mě odvážné. Jich je, já nevím, jestli jsem se vůbec podíval, kolik jich je, protože jich je houf. Já jsem sice mohl předpokládat, což jsem teda určitě při té hře předpokládal, že jestliže hlídají jenom nějakou truhlici, tak ten houf bude skutečně 20, lehce přes 20. Jenže i lehce přes 20 pirátů je obrovská síla. Hlavně protože i na blízku mají bez postihu, takže tohle bude poměrně brutální, já nejsem si vůbec jistý, jestli se to vyplatí. Já se potřebuju to zlato. Ale tohle není úplně rozumný boj, tohle mělo počkat až na ty ifrity. Když ono je problém, že zatímco dva ifrity jsou třeba schopni zabít 25 elfů bez ztrát, tak dva ifrity nejsou schopni zabít 25 pirátů bez ztrát, protože jakmile k ním přiletí na blízku, tak stejně dostávají za plno, takže šipka. Ty vole, to jsou velké ztráty tohle. To asi nebyl úplně nejlepší boj tenhle s touhle armádou. Tady opravdu chybí něco. Něco víc, no. To padne, skoro všichni ti impové musí padnout a to je škoda. Nejsem si jistý, jestli jsem tak nutně potřeboval tohle zlato. Tak, psíci se postarali o ty piráty nahoře. Démoni sice můžou bloknout tyhle dva oddíly, ale jak vidíte, radši jsem to podpořil šipkou, protože vlastně na blízku ten damage je tak velký, že by mohli zabít toho démona. No a teďka na blízku půjdou do těch impů samozřejmě. Tak Pikeman naštěstí mu tam přišel vstříc dva piráti, takže ten se bude moct na ně postarat. Gogové krásně jim to vyšlo, aby zabili i toho. No tak na konci to vyšlo, ale 34 impů je opravdu hodně. Tak. Tady máme ještě krásně extrakt na střelce, to je výborná věc pro Inferno. Inferno ty střelce nemá úplně nejlepší, ale právě ten exterák dělá strašně hodně, protože bez exteráku je to pořád jako nic moc, ale s exterákem je to najednou mnohem lepší, protože vlastně ti gogové můžou dávat po upgradeu ten splash damage. Takže ten jejich damage pak jako stoupá, dá se říct, exponenciálně.
pokud vám tam pak v boji hodí soupeř ohnivou kouli třeba za kilo, ubere 3 jednotkám za kilo, tak to pro vás není tak hrozné, jako když pak ubere 3 jednotkám za 2 kila třeba. Takže exterák na střelce se určitě hodí, určitě by to chtělo ho vybojovat i první týden, což by si žádalo zase to, aby jsme tady udělali nějakou výměnu těch armád a teďka samozřejmě morálka v nejméně vhodnou chvíli. No a impové jsou skoro všichni už po smrti teda. Tam na ty piráty si nejsem jistý, jestli bylo třeba jít, protože budou na Ifrity jsem postavil tak jako tak. Akorát žádné Ifrity bych asi nemohl koupit. No vůbec tam byla vlastně už původně chyba v tom, že na konci toho nějakého 4. dne jsem od té Tyris nepřendal všechnu armádu a proto se musela vracet k tomu Halónovi. Vlastně všechno to tak nějak nevyšlo úplně nejlépe. Tak, víme, že bude další den, 7. den. Takže nejvyšší čas vybojovat tady ten exterák. Axis si vypůjčil armádu, vypůjčil si artefakt. A s 30 vylepšenýma kopijníkama si hravě poradí. Při nejhorším má i kouzla. No, může tam hodit 2 šipky za 30. Ale to snad nebude třeba. No, na konci kola jsme si kousli, na začátku jsme odjeli. By to ten démon už nějak mohl. No, oni to pošéfujou společně. Tak. Teďka ale zavčasu vrátíme armádu. A kdybych šel nakoupit ještě gogy, tak už by mi nevyšel tah. Ale já už právě potřebuju ten tah nestrácet a jet co nejdříve nahoru. Co nejdříve za sekundárním hradem, přece jenom už jsme se zdrželi docela dost. Ten exterák stačí obsadit až 7. den, což bude teďka. No. Tak truhlice mi dala 1500. Což je ale fajn, protože si teďka můžu dovolit koupit třeba 2 ifrity, no, což bez té truhlice bych teda nemohl. A nebo si můžu dovolit koupit střelce v exteráku, ale oni budou logicky lepší 2 ifrity. Že pak bych nemohl postavit budovu. Je ale ještě šance, že budovu budu moct postavit po tom, co prorazím s hlavním hrdinou ty zombáky, protože tam třeba budou nějaké suroviny. Navíc chybí jenom 250, takže bych když tak mohl i vyměnit. Máme serou zase sharpshootři, co hlídají tu konzervator Griffu a jejich loc. Takže to, ještě že máme tu taktiku. Takže to pak 2. týden, to sice můžu rozbít s Ifritama, ale kdybych neměl taktiku, tak vlastně to nemůžu porazit ani 2. týden. Bez nějakých velkých ztrát. Nebo bez expertního zrychlení nebo něčeho takového. Tak zombáku ale vůbec není málo. Jako téměř 75 zombáků je vlastně docela dost. Takže to není až tak úplně jednoduché, protože oni jsou sice vyhodnocení jako slabá jednotka, jenže přece jenom mají 20 života, což je docela dost, takže v těch větších počtech potřebujete jako velký damage output, prostě výstup toho škod, které děláte, abyste to byli schopni nějak umlátit. Jak tady vidíte, tak těch střelců je fakt málo, takže já toho moc nenastřílím. Budu to muset zabít ručně a to nebude vůbec, ale vůbec lehké. To bude vlastně, to jako vidím i docela jako nepříjemně, protože tady jsme ještě na terénu od Nekropolisu, takže mají ještě +1 rychlost. Takže s nima ani nepůjde moc jako nějak je odlákávat snadno. To kdybych neměl já +1 rychlost, kdyby oni měli ještě vyšší než já, vyšší než ti střelci a všechno,
Tak to by bylo hodně špatné. No. Můžu tam hodit dvě šipky za 40. Prokletí samozřejmě nepůsobí na nekro, anebo si dát pak štít, ale ten štít v základu snižuje jenom o 15% škod, tak to je lepší asi jim hodit tu šipku. Tak zatím se nám podařilo izolovat jednoho zombáka. No a tady ty čtyři oddíly ani nemůžu pořádně nějak obejít. Tak si nejsem jistý, jestli vůbec mám využívat z toho jednoho impa k tomu, abych je nějak nalákal zpět, nebo si ho radši ušetřit na vrácení úderu na později. Tak já jsem to risknul. Vlastně jsem použil na vrácení úderu už teďka. A risknul jsem to, že ten zombák pojede dostatečně ke mně, abych ho mohl teďka začít těpat. No jo, to já sice můžu, ale jsou tam jenom místo pro dva oddíly, takže jak vidíte, Pikeman mu za moc nedal, za 28, nebo za kolik. Ne, možná za víc, ale pak ještě dostal od dalšího zombáka. A ten démon sice teda něco dal, ale ten pes už do něho nemůže a to právě pak trošku popírá ten účel, no, tak začíná další. Jo, na konci kola ještě tam mohl Ifrit přiletět, tak to bylo dobrý. To bylo v pohodě. Takže začíná další kolo. Hlavně ten vrchní zombák nesmí dojet na střelce, takže ho zablokovat ho můžu snadno. Můžu zautočit Ifritem zleva, z boku a se psem z vrchu tak, aby vlastně ho úplně uzavřel. No, nicméně pak zase riskuju to, že mě nasekají všichni ti spodní zombáci. A to by, kdyby zabili jenom ty pikemeny, tak to je ještě půl bídy, ale oni by si myslím i hodně rádi v této přesile zabíjeli třeba i ty démony nebo něco takového. A to já nemůžu dopustit. Takže já teďka místo přímého boje zkusím to natáhnout ten boj a utéct tím. Ale problém je, že oni jsou fakt rychlí, jak mají plus jedna. Já jsem si musel ještě zrychlit střelce, protože mi ho zablokoval ten jeden zombák. A stejně mi dosáhli na toho démona, takže to nebylo vůbec dobré. To jsem měl rovnou bojovat. Asi. Protože tohle vůbec nevyšlo tak, jak bych potřeboval. No, když už jsem zakástil to zrychlení, tak toho samozřejmě využiju. A ještě o jedno kolo uteču s tím svým gogem. Ale tohle se neodvíjí vůbec tak dobře, jak bych chtěl. Navíc těch 15 zombáků má mě snad pořád došáhne, tak to je hodně špatné. To je špatně. Tam jsem měl radši rovnou bojovat. Ono je to takhle oddalovat. No, nicméně, když už se to stalo, tak aspoň jsem rozdělil ty oddíly docela dobře na tři vzadu a dva teda vepředu. Teďka už využívám konečně i Ifrita na to tankování. Ten má životu ještě dost. No, s Impem teda můžu maximálně zablokovat cestu. Protože aby těch 13 zombáků nedojelo na střelce. No, další démon umřel. No, začíná další kolo. Pikemeni to tam dobře zdržují, oni mají aspoň dost života, takže to je fajn. Teďka se teda sesypu na ty vrchní zombáky, ifriti, psy, impové, démoni, úplně všechno. Ještě si do nich střelíme. Tak. Ten Pikeman to hodně dobře zdržuje tam. Ještě dokonce zbyl jeden. Takže ještě můžeme masakrovat. Kolik mají dva životy a jim dává jeden damage, tak to nic. No. Morálka dokonce. Se střelcem. Tak jsem to využil, abych ještě utekl. Protože teďka tím pádem já se můžu zkusit ještě rozdělit ty zombáky. Najednou padá morálka, jo, 106, ale předtím jsem to potřeboval, tak nic. A to už máme expertní vedení. No, tak na konci kola útočit nebudu těma impama, spíš na začátku dalšího. Ale teďka bych možná mohl ještě trošku zlikvidovat ten oddíl po šesti. No, pěkně, teďka morálka padla dobře.
No, když jsem ji stejně nevyužil. Tak, 29, to ještě půjde. No, jasně, to vyšlo pěkně. To bych teoreticky možná ani nemusel už, nebo spíš nepotřebuju už obětovat nikoho. Ten gok to ustojí. No, teďka morálka, dobrý. Takže závěr už nakonec v pohodě. 21 impů, jeden střelec, to je sice, to mi nevadí. Pikemani mi taky nevadí, no vadí mi ti dva démoni, tam to bylo trošku zbytečné. Takže ještě rychle i hlavním hrdinou stihnu odevzdat jednotky a vzít truhu úplně na bod přesně, takže můžu krásně 7. den ještě postavit budovu. Postavil jsem budovu na psy, takže na bojovníky. A škoda, že jsem neměl na 3000 na to. Na pitfindy. Možná i stálo za to vyměnit nějaké suroviny, třeba ty krystaly. A nebo citadelu. Teďka nevím, jestli jsem stavil citadelu. Tady už zlata je docela dost, to je fajn. Tak, kentauři jsou hodně silní, ti by způsobili ztráty, že jsou teda i rychlí, ale dva ifriti si s nima krásně poradí. Tak, tady bych stejně potřeboval si zajet pro plus jedna útok, takže jsem tam rovnou dal tu kupku zlata. Tak se podíváme za chvilku. Co máme teda vlastně za budovy? Ale tam jsem vynechal v tom kouři jedno zlato. Tak to bylo fajn, že jsem si všiml nakonec. Tak co tady máme, to je dobře. Teďka teda samozřejmě budovy na radnici, ale jestli ten 7. den nešlo raději postavit tu budovu na Pitfindy, no. Možná i šlo. Tak jdu na dřevo, to znamená, že hrad je blízko. Spoustu zlata, to je určitě hodně fajn. Graveyard je taky docela dobrá budova, akorát ji nemám jak dát, no. Protože 120 Walking Dead opravdu neporazí. Má expertní taktika, výborná věc. Tak, vybereme teda znova exteráček na impíky. Spoustu zlata teďka, teda ať je co nejdříve kapitol. Naší truhlice. Docela fajn budovy nad Dvarfy, no. Tam je nějaké zlato, jsou tam teda krystaly, které já nepotřebuju. Zásobárně medus. Tam je zase síra, kterou já nepotřebuju. Já bych vlastně potřeboval tu impárnu. Tam to dává rtuť. Neboli Freddyho Mercuryho. Rozhledna. Hodně dobrá budova, která by mi pomohla tady se zorientovat, abych věděl, kam jet a jak teda přesouvat tu armádu. Taky by to chtěl koupit dalšího hrdinu, když jsme u toho. Ideálně hrdinu mé rasy. A protože mi dá nějakou armádku. A dokonce ta rozhledna je hlídaná, takže může tento druhý hrdina si ji vybojovat. No, musím to vybojovat ručně. Jak vidíte, zkusil jsem zapnout Quick Combat, který se snažím teďka už používat víc, protože přece jenom klikat ty triviální boje není po milion, to je taková zábava. A ten Quick Combat to docela ulehčí, protože není to úplně, nemyslím si, že to je nějaké jako že bych byl jako lempl, nebo ten hráč, který to si zapne, tak že je líný, protože přece jenom ten Quick Combat fakt vyřeší jenom ty nejlehčí souboje. Každý aspoň trošku těžší souboj stejně třeba vyklikat, protože vám tam hodí větší ztráty. No, jediná výjimka je, že někdy proti střelcům vám to hodí. Nechci říct jako menší ztráty, než byste měli, to ne. Ale že proti střelcům
mám třeba i schopen ten komp to zahrát velice dobře, což by třeba mohlo pomoct nějakým nováčkům, kteří by to zahráli hůř než ten komp. Ale je to jedno, určitě Quick Combat bych zapnul, pokud už vás třeba ty boje nebaví, pokud máte nahráno fakt hodně a nechcete třeba tolik ztrácet čas, protože nám to taky ušetří spousta vteřin v tom tahu. Takže rozhledna dobrá. Vidíme tam důl na kamení, ten si taky vezmeme, i když kamení máme dost, ale můžeme pak vyměňovat. A hlavně, co je fajn, tak zahrada mi Utopie. Ta nás bude čekat pak třeba druhý měsíc hry, nebo když se zadaří, tak čtvrtý týden. Tak zatímco jsem se tady lehce ublinknul, tak jsme vstoupili do boje s další vedlejší hrdinkou. Ha, krása. Táboráček. Co by to ještě chtělo? To bych chtěl zabít ještě tam ty trilobity dole. Protože hlídají truhlu, jenže zase musíme tu armádu třeba vrátit. Kdybych takhle ujel s tou vedlejší hrdinkou někam daleko, tak bych ji třeba nestihl vrátit. Takže vzhledem k tomu, že už se tady začínají docela hromadit hrdinové, tak jsem to možná i mohl ještě zkusit. Jediné, co ještě třeba vzít v úvahu, že tam ten jižní cíp pod tím druhým hradem už zcela určitě spojuje území se soupeřem, protože víme, že vlastně pod náma je bažina, kde jsou ti Firebirdi, takže teoreticky by se mohlo stát, kdybych se tam nějak zapomněl nebo zajel příliš k němu, získávat ty suroviny, že by mi pak mohl odchytit vedlejšího hráka s mojí armádou a zabít ho. A to by se mi určitě nelíbilo. Tak. Co tady teda máme? Potřebujeme spoustu zlata. Postavili jsme radnici na litr ve vedlejším hradě, ale potřebujeme ještě ten kapitol. No určitě nějaké devily druhý týden, to si asi můžeme nechat jenom zdát. Bohužel ten graveyard taky nejsem schopen teďka porazit. No, sice dva ifriti jsou fajn, ale chybí tam větší množství střelců a nějaký úderný oddíl. Něco, co fakt bude dávat ten damage. Hlavně je debilní, že na té hlíně mají nekromanti plus jedna. Takže když se na vás rozběhne 6 oddílů po 20 Walking Dead a mají rychlost 4 místo 3, tak to je obrovský rozdíl. Protože najednou dojedou hnedka první kolo k vám, což je opravdu dramatický rozdíl. To je úplně takové drama. Tak, zajdeme si tady bokem. Tam je krypta. Druhý týden to sice není ještě tak klíčová budova, ale mě teď jde opravdu o každý kus zlata, který můžu získat. Musím stejně postavit ale budovu na Pitfindy, protože nemám dřevo. A na hrad budu potřebovat 10 dřeva. Tak, tady se můžu stavit ještě pro Freddyho Mercuryho, ale bohužel jsou tam upgradenutí vzdušní elementálové, takže se to neobejde bez ztrát. Ale oni si nějak věří a k mému překvapení střelili dokonce do Ifritu, což je naprosto nepochopitelný tah. Takže vlastně teďka se to může už i krásně podařit zabít beze ztrát. Ty impy teda musím schovat někam. 37 života není úplně hodně, ale já už ho nebudu potřebovat tolik toho Ifrita. Mně stačí rychle tam zlikvidovat. No, už je tady jenom oddíl po střech, takže úplně v pohodě. Beze ztrát, i když jsou tam střelci. Tak to bylo hodně dobré. Nám dochází čas, ještě stihneme, jo, stihl jsem vzít ještě kopičku zlata a nastavit se tak, aby mi mohl tady tenhle ten halón zavolat. Halo, halo, přivezl jsem ti armádu. Vyšlo to téměř na políčko, přesně, když jsem to tam naklikl, tak nějak halabala.
No, to jsou ty zkušenosti, to jsou ty mega zkušenosti prostě nejlepšího hráče této galaxie. Bohužel, ještě se mi nepodařilo porazit nejlepšího hráče Andromedy, takže až se to stane, budu vás informovat. Tak 5 ifritů, to už je fajn armáda. To už bych i šel na ten graveyard. Akorát, že teďka už jsem trošku bokem, no, takže třeba se tam pak vrátím. Graveyard sice nedává tolik zlata jako třeba nejsilnější krypta z 10 vampíry, i když si myslím, že vlastně ten graveyard bude možná trošku těžší než nejsilnější krypta. Záleží, jaký druh jednotek máte. No. No, takže graveyard dává 2,5, zatímco nejsilnější krypta dává 5 000. Ale graveyard dává docela dobré artefakty. Dává vlastně něco, co vám může zvednout skill až o 4. Což si myslím, že je až moc, no, na takovou budovu. Tak, Basic Armorer nebo Wisdom? Vezmu si Armorera, protože kouzla teďka stejně nebudu tunit, respektive potřebuju jenom magii nějakou. A abych ji dosáhl na expert, ale abych nepotřebuju teďka určitě tunit kouzla 3. a vyššího levelu, zatímco ten Armorer se bude hodit okamžitě. A navíc by nemusel už znova padnout, když to Wisdom se určitě nabídne ještě znova. A jak jsem už říkal, je dávno, dávno. Tak každé 4 levely se vám musí aspoň jednou nabídnout magie. A nevím, jestli jsem to říkal, ale každých 6 levelů se vám musí nabídnout moudrost. Tak. Creepovačka z 5 ifrity, hodně v pohodě. Musím teda využít hlavního hrdinu i proto, abych sesbíral suroviny, protože to je trošku kritičák tady. Critical strike. Potřebuju toho vyzbírat prostě. Teďka ale potřebuju naplánovat ten pohyb trošku lépe. A jsem lehce v časovém presu, ale i tak si myslím, že ty 2 minuty ještě jsou jako hratelné docela dobře. Protože když se vydám dolů do toho graveyardu, tak pak je blbé se zase vracet nahoru. Ale přitom bude možná lepší jít nahoru, protože tam je +1 útok. A je tam truhla a je tady další krypta. Ale do té krypty nepůjde hlavní hrdina, to už by byla ztráta pohybu. Takže tam už může jít kdokoliv. A vlastně já ten graveyard asi vynechám. Nakonec. Nebo já nevím, jestli to je vůbec graveyard, ale asi jo. Protože tady vedlejší hrdinové zabijou tu kryptu, vybojují tu truhlu. Nejsem si jistý, jestli vůbec hlavní hrdina, jestli se oplatí jít těch 7 polí nahoru a 7 polí dolů jenom kvůli +1 útok. Protože v pozdější fázi hry už jako ten jeden skill nahoru nedělá takový rozdíl. A možná to zkusím pak vzít cestou doprava, jak jste tam viděli tu Dwarven Treasurku, to znamená tu zásobárnu trpaslíků, kde může být docela dost zlatá. Možná ještě něco a pak to vzít zpátky dolů přes vážky. To teda uvidíte, až budeme zase na mapě. Tak. Další kolo teda. Ti sekundární hrdinové nějak tady vyberou. Nakonec jsem mu nechal jenom impa, tomu poslednímu hrdinovi. Bude teda jezdit o 2 políčka míň. Nebo o jedno míň, jak kde. Ale potřebuju i teďka každou jednotku, protože tam možná bude něco silnějšího. Tak a hlavně jsem potřeboval postavit tu budovu. No, to se mi asi úplně nepodaří teďka vyměnit 2 000, nebo podaří? Tyhle velké výměny už. A mi se nepodařilo postavit vůbec budovu. Že je to tak? Tak tady jsem si to naskautoval, takže skutečně to je to území spojené s bažinou, ale naštěstí ne tak přímočaře. Je tam vlastně je to taková trošku oklika, takže to je asi lepší pro mě teďka, když se tam nechystám jít. Já jsem nestačil postavit asi žádnou budovu. Tak doufám, že mi to úplně nějak nepřipraví o nějaké bojovníky, ale asi připraví trošku. Protože je 7. den, takže teďka musím. Ne, nepřipraví, protože teďka musím. No, připraví.
Teďka postavím kapitol, ale přitom jsem minulé kolo mohl postavit třeba klece pro plus 3 psy týdně. Takže vlastně mi to stálo 3 psy, ten časový limit. Tak. Zautočit do 40 rogues, nebo ne? No. Damage 2 a 4. Průměrně za 3. Ale přece jenom Ifrit má mnohem větší obranu, takže to bylo spíš tak 2 a něco. Takže to nakonec dopadlo dobře. No ale 12 impů padlo, to není úplně málo. Tak vezmu si to expertní skautování. Když už tak už a vidíme tam krásně treasure zónu, nějakou Pandoru a já nevím co všechno, ale je to na sněhu. No. Takže teďka kolik? 3, 6, 9. 9 políček tam, 9 zpět. To je skoro celý den vlastně chození kvůli plus 1 útoku. Eventuálně kvůli ještě 1000 zkušeností. Takže jsem se rozhodl, že tohle dělat nebudu. Tak, přendám si radši těch ifritů a těch 5. Tak, vidíte, boj jsem nemusel ani odklikávat. Další. Jsou tu stáje. Tak, a teď vlastně se stalo to, že jsem radši měl jít pro ten plus 1 útok. Protože bych 7. den skončil někde, kde jsem teď a krásně bych 1. den dalšího týdne sebral stáje. Takhle vlastně tady stejně se potřebuju zdržet, protože když už tady jsem, tak chci 1. den ty stáje vybrat. No ale tak, asi se pokusím zachránit situaci tím, že teda teďka ten 7. den zkusím vybojovat ty trpaslíky, takže vlastně není taková ztráta. No. No, vlastně to není žádná ztráta toho pohybu, protože stejně nemusím se tady nějak extra zdržovat, prostě zabiju ty trpaslíky. Doufám, že teda nebudou po 20 na každé straně, to by bylo docela dost. A jsou po 20 na každé straně, ještě jsou tu i upgradenutí, no. Tak to je docela dost, no. Nebo kdyby tam aspoň nebyly ti upgradenutí, tak se to dá nějak uhonit. Jakože budete fakt dobře honit a hodně. A pak je prostě uhoníte nakonec. Jenže ti upgradenutí jsou docela rychlí, takže se špatně honí. Nicméně, ještě, že mám i toho jednoho psa navíc, protože oni jak mají ten velký rozptyl damage, tak na ně krásně působí požehnání neboli bless. Takže dávají vlastně snad skoro největší damage celé mojí armády teďka. No tak ti lidi dávají samozřejmě víc. No. Ale takže to docela jde, docela jsem vlastně teďka i rád, že jsou po 20, protože za to bude kolik, 7,5 tisíce? Nebo 5 tisíc? 5 tisíc. Takže vlastně ty spodní už jenom dodělal démon a my jsme našli ty vrchní. No a teďka už je to pohoda, že jo? Teďka už... Ifriti mají ještě i dost života, takže už dokonce morálka, no tak to je úplně v klidu. Je úplně v pohodě. Střelci pojedou o jedno do zad. Ty prostřední dokonce se zbláznili, takže... No teďka ani nemám jak využít moc ty blesnuté psy. No můžu teďka zabít těch 17, že jo. Tak, Ifrit, teďka je zezobne krásně ten pes. No dobrý. Krásně to vyšlo úplně. A už mají jenom 6 života, aha. Dobře, tak... Nesměl dostat morálku teďka, to je dobře. No a teďka už stačí využít jenom jednoho toho impa na vrácení úderu. Ale já jsem ho nějak... Jak to, že jsem nevyužil? Co se stalo? Tak teďka ho využiju. No a tím pádem teďka ještě nesmí získat jednu morálku. Ten, no a nezískali, tak už je to v pohodě. Teďka do něj se sypou všichni na konci kolem začátku, takže krásně. 5 000 s omezenými ztráty. Já už vím, co se stalo. Mně došel čas. Já jsem chtěl totiž postavit devily místo kapitolu.
A já jsem potřeboval vyměnit jenom pár surovin za dřevo. Jaj, tak to byl fail, tak to byl fail. Takže jsem nejenom přišel o nějaké zlato, že jsem nepostavil ten kapitol, ale přišel jsem o dva možné devily navíc, že jsem mohl krásně postavit ten druhý týden na konci normálně budovu na devily, tak to jsem... Mě samotného teďka už nenapadlo při tom videu, že vlastně mi to vyjde. Tak to je škoda, no, protože zrovna devil je taková, já to řeknu, jako zajímavá jednotka. Taková, že on není tak jako úderně silný jako anděl nebo draci. Nebo vlastně ani jako třeba behemot, ale behemot je zase pomalejší. Ale je jako tím, že vlastně mu nevrací úder nepřítel, tak je strašně dobře využitelný v různých situacích. Prostě je to velice dobrá jednotka. A je velká škoda, že vlastně teďka jsem přišel o ty dva, potenciálně dva, no, ušlý zisk. No nic, no, tak to se opravdu poprvé projevil v této hře ten limit. Přitom za 2 minuty se to stihnout zdalo, jenže je pravda, že zrovna největší úskalí je to měnění surovin, no. A dalo se to zkontrolovat. Já jsem samozřejmě při tom tahu se nedíval vůbec tam doleva nahoru, kde vidíte vlastně ty hodiny. No nic, zpět teda ke hře. Probojujeme si vstup do treasure zóny, protože plán je takový, že pak z té treasure zóny si jedu rovnou dolů přes ty vážky ke svému hradu. Není to úplně snadno hlídané, 25 ptáků jsou poměrně rychlí, ale tak ztráty byly minimální. Dal jsem si magii vody, už totiž potřebuju nějakou magii. Já jsem trošku doufal, no tak trošku vždycky člověk doufá v magii země. No ale to se nestalo. Bral bych i magii ohně, ale ta rytířům, knightům nepadá, myslím, téměř vůbec. Magii ohně, kdyby měl expertní prokletí proti fortresu, tak to by bylo úplně skvělé proti zrovna těm jednotkám. No a tak jsem vzal tu vodu, protože mám přece jenom aspoň to požehnání, ten bless, takže bless na expertu je výborná věc. A je to lepší než nic, už prostě nějakou magii potřebuju, takže nebudu ji odmítat po druhé. No. Nachystáme nějaký vláček hrdinů, protože tady, jak vidíte, ta treasure zóna není úplně tak propojená, jak jsem myslel. Já nemůžu totiž zaútočit na ty vážky, jelikož tam stojí v cestě Manticory s Gorgonama. Takže to je velká čára přes rozpočet, no. Teďka se teda uteču, vykoupím se, nebo někdo tomu říká Poor Man's Town Portal, přitom by to mělo být jako Rich Man's Town Portal, protože za to zaplatíte. Taky nezapomeňte na to, že když nemáte taktiku, tak nemůžete prostě zaútočit s impem na enchantry, protože oni by začali hned by vás zabili. Takhle vlastně s tou taktikou máte možnost utéct dříve, ještě než boj začne. No a teďka teda vláček hrdinů nám doveze tu armádu. Co možná bylo ještě stálo za zvážení, jestli při tom vláčku ten se nemohl zdržet o půl den a vybojovat ten graveyard. Protože když se podíváte, tak uvidíme teda, kolik pohybu bude mít ta Tyris a uvidíme, jestli bude potřebovat tento den armádu. Protože pokud nepotřebovala tento den armádu, tak jsem měl radši to, no, ten graveyard dát. Ale ona ji asi využije, tu armádu, hned. Protože má plný pohyb ještě a můžu s expertní taktikou třeba zabít ty sharpshootery hnedka. A nebo, no, jak záleží. Ty sharpshootery u té konzervy to bude asi nejlepší. A, takže takhle úplně na pohodu s expertní taktikou tam najedu. Z jeden, já o to můžu i akceptovat, to je úplně v klidu. Tak a teďka teda do konzervy, podíváme se, kolik jich tam je. 10 až 19, krása, to znamená, tady jich je málo. Ale už vyprší čas, nemusím si rychle předat tu armádu teďka. Teďka je to tak debilní, že tam jsou ti ifriti po jednom a v poslední vteřině stihneme zaútočit. Nebudu akceptovat ty ztráty, vybojuju si to sám.
Taky jsem zapomněl říct, že tam poměrně užitečné kouzlo padlo v té budce debilní, jak se to jmenuje, mystický chrám nebo co. Je tam klonování. A já jsem si vzal magii vody, takže pak budu moct klonovat všechny levely. Sice je pravda, že za Inferno bych stejně klonoval jenom démony, ale tak kdo ví, někdy třeba naklonovat právě ty ďábly nebo Pitfindy, záleží, co budu mít, třeba nazbírám Viverny nebo takhle. Tak jednoho anděla ten určitě potěší, zase trošku zjednoduší to creepování. Doufejme ale, že třeba se mi podaří najít ještě někde nějakou konzervu, protože přece jenom jeden anděl je docela později už jako málo, no. To pomůže spíš tak teďka. V podstatě na nejjednodušší konzervu se dá jít i, no za některé raci se tam dá jít i první den hry, že jo, nebo první týden. Tady jsem na ně mohl jít i ten druhý týden, ale bohužel, protože zároveň ti sharpshootři hlídali tu nějakou svatyni s tím kouzlem čtvrtého levelu, tak ta už je hlídaná dost dobře. Takže jich bylo i 38, jich nebylo třeba 21. Tak pokud někdo dokáže předvídat, tak se možná už mu rýsuje jeden problém, který nastane. A to je ten, že jakmile vyhraju tenhle boj, tak skončí čas. Jeden anděl a skončil čas. A co to znamená? Co to znamená? Pozorní z vás si určitě všimli, že jsem neměl žádný volný slot. To znamená, že ten jeden anděl umřel. Tak, dokonce jsem to teďka i řešil se soupeřem, protože jsme hrajeme takovou jako přátelštější hru. Takže tam píšu, jako jestli je tohle na load nebo ne, protože mě zajímalo, jak by jako reagoval. Já bych třeba jako slabším soupeřům bych to loadnul, to jo. No, někomu silnějšímu nevím, no. Akorát je problém, že jsem teďka strávil 45 vteřin jenom tím psaním. Tak teďka jsem musel rychle zajet do bitvy. Abych jsme mohli si psát. No, soupeř se napsal dobře, prostě tohle je věc toho limitu, no. Neměl jsem tam chodit v poslední vteřině. A nebo jsem si teda měl nechat zabít všechny ty impy, těch 34 impů, aby mi z toho zbyl ten jeden anděl. Ale prostě jsem to nevšiml jsem si, nebo spíš jsem to vůbec nepředvídal, že to takhle může dopadnout a tím pádem jsem vybojoval konzervu Gryfů úplně zbytečně. No naštěstí mě to tolik nemrzí, protože tam byl stejně jenom jeden anděl. A kdyby tam byly třeba čtyři, tak to bych byl kurva nasranej. Tak, Ice Elementálové se vypadají tak jako hrozivě, že zabírají tolik místa na té obrazovce. Tím zmrzlým ocáskem tam pleskají. Ale mě to jejich pleskání ocasem vůbec nevadí, protože Ifriti žádný ocas nezajímá. Jsou jenom... Však vy víte, na co. Vy víte, na co jsou Ifriti. No na píču jsou. Jo, dobrý. Tak ten jeden nahoře už má málo životů. Ale on to ještě ustojí nějak. Když tak zapojíme psy. Povolejte psy. Hafánky. Tak. Věc je zajímavé, že tady debilní kukátko hlídalo 48 Ice Elementálů. To je jako ten Hero si toho Peep Show nějak cení. Ale možná to bude taky tím, že třeba to kukátko chce nějaký děda v té chýši. To bude možná i pravděpodobnější. Tak se to pak dá třeba odevzdat někde. No vlastně v té hotě je tohle mnohem lépe zpřístupněno. V původním Heroesu bylo takřka nemožné odevzdat nějaký artefakt, protože tam vám ta mapa fakt nagenerovala artefakt na jedné straně mapy a úplně na druhé straně mapy dětka, co ho chtěl, takže to se prostě nedalo, že jo.
Ale tady je to velice rozumně, tady je to fakt někdy i třeba jenom obrazovku dvě vedle a dá se to. Není to úplně jako pod nosem, ale si myslím, že to je úplně vystihnuto jako ideálně. Tak, jsme v soupeřově tahu. Já jsem tady záměrně nevystřihával ten kousek, abyste si stačili prohlídnout statistiky mého soupeře, na které jsem se díval v soupeřově tahu. Vidět, že ten Vistan je taky docela pěkně nalevovaný. Jsme na tom zhruba stejně. Možná si ještě myslí třeba soupeř, že je na tom dobře, když jsem přišel o ty anděly. Ale tak víc mi vlastně vadí, že mi došel čas s těmi ďábly. Že jsem mi nestihl ten 7. den postavit. To bylo horší než jeden anděl z konzervy. Takhle koupíte konzervu, třeba tuňáka a tam anděl. Tak prostě je úplně šok, ne? A řeknete si do píči, tak s čím si dám tu rýži? No, dobrý, no. Tak, koupil jsem teda upgradenuté Pitfindy, to znamená Pitlordy, a konečně 3. týden se vrhneme na nějaké transformování démonů. Ono se to dá začít i mnohem dřív, ale je trošku nevýhoda, že k tomu potřebujete vlastně tu armádu, kterou musíte obětovat. To transformování není jen tak, protože mi chcíplo docela dost impů, tak za tolik té armády nemám na to, abych ji obětoval. Ten exterák, která využiju maximálně na tohle, že impové zase nemají tolik života, no. To je tak plus 1,5 démona navíc. Jo, to je výborné, když získá morálku ta jednotka, která skamenila, nebo je paralyzována, nebo oslepená, nebo cokoliv. Jo, ale tady teda, jak vidíte, ještě nebudeme získávat žádné démony. Tady jsem to přišel jenom zmastit. Mělo by to vyjít, tak tak. Sice 10 medus je zrovna celkem dost, takže nemohl jsem ani zakouzlit. Takže, no, jestli se dalo, přece jenom tam ti gogové umřeli, jestli se tomu dalo nějak předejít. No, dalo se tomu předejít. Dalo se tomu předejít tak, kdybych ty gogy neměl na 3. pozici, ale až na 4., takže by na něj nedosáhli. Ale místo toho by teda určitě padl nějaký pes. No. Počkat, co to tam padlo, co jsem nechápal. No dobře. Tak. Základní logistiku nám to nabídlo, to je hodně dobrá věc. To je naopak skvělá věc, to se musí okamžitě vzít. Teďka ještě vedlejší hrdina tady vybojuje nějaké ty sračičky okolo. Oh, no, ztráta 2 psů, tak to ne, děkuji. Nevím, co se tady stalo, jestli jako ti familiáři dostali morálku nebo jak. To uvidíme teď. No, nedostali morálku. Vůbec nechápu. Ifrit to prostě pořeší. Moment, moment, já jsem ztratil Ifrita. To snad není pravda, tohle. To jsem se i zapomněl nasrat a nenasere mě nic víc, než když se zapomenu nasrat. Protože já se nechci zapomenout nikdy nasrat. To je příležitost, kterou potřebuji využít vždy, když se naskytne. Tak, 8 sekund do konce tahu a hlavní hrdina ještě potřebuje jet. Potřebuje se stavit pro Manu. Bylo to jenom 3 políčka vedle, ale já jsem zazmatkoval a nestavil jsem se pro Manu. No, tak nevadí. Takže máme tady 5. den 3. týdne. To už bych chtěl začít fakt zabíjet i nějaké silnější potvory pomalu. Takže pojedeme nahoru po cestě na ty sharpshootery. Nebo headshootery, nebo co to je. A tam bude další hrad, který už teda teďka tolik nepotřebuju, ale hlavně tam snad bude vstup do nějaké té treasure zóny, která teda jak na schvály na sněhu, ale většinou ty treasure zóny bývají na terénu, který zpomaluje. Bažina, sníh, štěrk. No a tam snad něco vybojujeme pěkného. Mezitím jsem teda nakoupil nějaký ten odpad v tom dungeonu, který můžu přeměnit na démony, ale moc ho není, no, tak. No, lepší než nic, aspoň pár démonů. Tady teda vyberu ty suroviny, které mi tu vybojovali ti vedlejší hráci. Už jsem si teda nevybojoval tam ten Warehouse of Ore, což vám dá, já nevím kolik, pár kamene týdně. Je to vlastně jako takový důl, který musíte ale vybrat ručně. Tam už proto nebyl prostor, nechtěl jsem nějak obětovat tah. No, místo toho jedu dál. Ještě taky jsem tam naskautoval, že jo, takový ten
cíp. Ty cípe. Jsi mě naučil learning, jo. No, to je pěkně na hovno teďka. Learning je jedna z těch rozhodně horších vlastností. A když už jí mít, tak se to dá tolerovat, pokud jí máte od začátku, jako třeba Loinis s ní začíná, tak dejme tomu, že vám to za tu hru získá nějaký level navíc, jeden, dva, nevím. No ale teďka, když už jsme třeba ke konci hry, když už se blížíme do 4. týdne, získat basic learning, to je pěkně ohovně. Já sice ty učence beru, protože si říkám, že to je vlastnost zdarma a i na píču vlastnost je pořád zdarma. A víte, co se říká darovanému? Darované vlastnosti na zuby nehleď. Nicméně tady se mi to vůbec nehodilo, protože já mám rozjetých už strašně moc skillů. A to je pak na hovno, protože máte problém nějaký ten konkrétní skill dotáhnout na experta. Vlastně já potřebuji co nejdřív vždycky dotáhnout na experta logistiku, pak potřebuju třeba i tu moudrost eventuálně, no nemám tu magii na expertu. Teďka nevím z hlavy, jestli mám toho armorera na expertu. Myslím, že nemám, protože jsem právě místo toho vzal tu logistiku. Tady se to taky dalo trošku logisticky naplánovat lépe, protože dobít ten třetí hrad, to mohl klidně nějaký vedlejší hrdina, tam nemusel ztrácet čas hlavní hrdina. Jenže nikdo nebyl po ruce, no takže jsem tam hold poslal toho hlavního. Ale kdyby tam někdo čekal u těch sharpshooterů, vlastně v momentě, kdy jsem ty sharpshootery prorazil, tak by si vzal armádu nějakou a šel by po tom hradu, pak by někdo šel za ním, tak mohl krásně ten hrad dobít a vláčkem tu armádu přivést hlavnímu hrdinovi, který pak místo doprava po cestě mohl jet krásně hnedka doleva na ten sníh. Vlastně tím bych ušetřil nejméně den pohybu s hlavním hrdinou, takže v této fázi hry to určitě stálo za to udělat. No, tak nemůže člověk myslet na všechno. Já jsem, myslím, dlouho nevybíral ten exterák na ty gogy, což je dobré, že v té hotě se to stakuje, že ta armáda tam se sčítá. No, teďka vidíte, že vlastně hlavní hra, která musel Advanced Logistika, to je fajn, která musel pro ten hrát a teďka se musí vracet. Tady postavíme aspoň radnici na litr. No, teďka můžu teda 7. den postavit ty ďábly. No, kromě jednoho, tak stejně bude 7. den další. Stejně bude nový týden, teda další den, takže můžeme nakoupit i další ještě gogy. Nachystat si třeba nějaký vláček hrdinů, který doveze posily z nového týdne. Nepůjde to propočítat úplně přesně na ty políčka, ale tak zhruba už tohle nějakým tím pocitem. Jak by to asi mělo vycházet. Tak. No. To je teda, že rozhodně se nebude creepovat úplně nejlíp, protože pořád nemám žádnou magii na expertu, no. Ale tak to je už úděl těch některých hrdinů, kterým prostě nepadá magie země. Tak viděli jste tam, že za 5 až 9 Ghost Dragony je Cape of Silence? Což je docela zajímavý artefakt. Protože ten blokuje kouzel prvního a druhého levelu a právě umožňuje kouzlení jenom těch vyšších. Což je vlastně takový protipol k těm artefaktům blokujícím magii. Protože vlastně většinou artefakt, který blokuje magii, jako teďka jste mohli vidět, že se tam na trávě vlevo dole mihnul ten plášť, který blokuje 3. a vyššího stupně. Tak to jsou artefakty dobré proti kouzelníkům, že jo, pro bojovníky. Že jim zamezíte kouzlení těch silných kouzel. A ten Cape of Silence je vlastně naopak. Že totiž i bojovník, který není dobrý kouzelník, vždycky v pozdější fázi hry má něco na expertu a může tam hodit třeba tu expertní zrychlení, zpomalení nebo tak. A vy jim vlastně tohle vynegujete a zůstanou ve hře povoleny jenom ty silná kouzla, které třeba vy jako kouzelník právě máte a on je nemá. Takže to se mi velice líbí, že vlastně oni do hry v té hotě zakomponovali tenhle artefakt. A nicméně pro mě postrádá teďka význam na něj chodit, jednak Ghost Dragoni by mi udělali velké ztráty a jednak já sám
Nemám ani moudrost, takže bych si tím naopak vyblokoval něco, co já chci kouzlit. Tak, jako dva ifrity rozhodně nechci ztratit tady na těchto hovnách. Jako fakt nechápu, jak na tom přišel ten kol. Že bych tady měl ztratit dva ifrity, no. A je pravda, že jich je docela dost a že nejsou tak slabí, hlavně ti upgradenutí. No ale když se tak krásně rozdělili, tak se o to postaráme. No, 44 života má ještě, to je krásně, to je hodně. 23, ten má ještě půl. Takže tam nahoru nepůjdem. Ani ty impárny už nepotřebuju na nějaký, na nějakého Freddyho Mercuryho. No ta budova na Kyklopy není špatná určitě. I když by to chtělo ještě něco údernějšího než jenom Kyklopy. Arena, která dává plus dvě třeba do útoku, tak jako je to fajn, no. Ale zase říkám, chtěl by to něco údernějšího. Tak nachystám si ten vláček na posily. Zatím teď totiž jsem ještě nepotřeboval ty posily, takže to uděláme až druhý den, kdy v hradě stejně koupím hrdinu svojí rasy. Takže to budou další jednotky navíc. A nebo tam je ten, který přijel z toho dungeonu, takže... Takže v pohodě. Ale je tady i ten Zidar, dokonce je tam i Gunnar, Pavel Gunnar, který má zase jednotky dungeonu, takže zase by se to dalo zkombinovat a něco z toho hromadně přetransformovat. No, za chvilku dojde čas, ale já už jsem to odklikl i tak. Mimochodem, ten, jak se to je, ten táborák, takový ten kemp, co jsme tam viděli na sněhu, to je taky docela užitečná budova, pokud ji máte už třeba první týden někde relativně blízko hradu, protože tam se může objevit vlastně náhodně jakákoliv jednotka a už se mi podařilo i prohrát hru proti soupeři, který vlastně takhle od prvního týdne si koupil jednoho archanděla. A pak vlastně valil neuvěřitelné bomby, úplně prostě větší bomby než Rikitán. A s jedním archandělem toho fakt zabijete na začátku hodně, hodně moc, moc a je to vlastně všechno bez ztrát, takže s vlastní armádu můžete mít u nějakého vedlejšího hrdinu a s tím jenom získávat suroviny. Tak teďka teda, jak vidíte, začal druhý den a jak jsem říkal předtím, dovezu si všechny ty posily. Teda ne úplně všechno se mi tam vleze, musím si trošku rozmyslet, co vlastně chci transformovat do démonů a co ne. To znamená, zatím ty jednotky z dungeonu budu transformovat a nechám si ještě ty impy na nějaký těžší boj. To můžu pak taky využít. Úplně nejlepší je to, když máte třeba tu utopii, já ji teďka mám trošku z ruky, ale tam třeba přijít se 150 impama, což je vlastně 600 životů, které vám draci můžou zabít a přitom vy vlastně chcete, aby vám je zabili, protože z nich naděláte démony, tak to je úplně ideální stav. Tak Pitlordy jsem si musel nechat ve dvou oddílech, protože chci rezurrectnout jak harpie, tak troglodyty. Těch griffů není úplně málo, nebude to tak jednoduchý boj. Takže skutečně bude třeba využít i ty harpie a troglodyty pro nějaké tankování. Jak vidíte, tak střelil jsem pouze tři. A zbývá jich ještě zhruba 130, 440. Takže to je opravdu hodně. Nechtěl bych, aby mi zabili nějakého toho Pitfinda. Nemám prostě žádnou tu magii, no. Kdybych měl aspoň ten expertní blesk, tak to docela dost dokáže změnit. Ale jo, morálka hodně potěší. Můžu si dát heal, to je docela fajn. Sice jsem ty griffiny stejně dodělal, ale bude se to hodit, když budu chtít útočit do dalšího oddílu. Jak teda asi tušíte, griffiny vrací úder, ty vylepšení po každé, ti nevylepšení dvakrát. Takže vlastně nějaké to využití jednotky na vrácení úderu tady úplně tolik nefunguje. A vlastně to jde snadněji, než jsem předpokládal. Měl jsem trošku vítr z těch griffinů, ale přece jenom bojový hrdina staty 7-9 a nějaké užitečné skilly k tomu se docela postarají o to, aby ty jednotky fakt tolik nedávaly. Navíc morálka padá o 106.
Takže naopak teďka budu ještě muset trošku dopomoct těm svým jednotkám, aby umřeli. Takže harpie jsem tam tak vystavil. No a teďka už nemůžu ani útočit s tím devilem, protože fakt potřebuju, aby mi to všechno umřelo. Tak, teďka to všechno umřelo. Takže šup, jeden resurrect, druhý. A úplně krásně to vyšlo. Teďka už jsem si mohl vzít tu moudrost, jsme na 12. levelu, ale jelikož mám rozdělených tolik vlastností a jelikož můj hrdina není žádný dobrý kouzelník, tak jsem si řekl, že tuhle hru zahraju úplně bez těch kouzel vyššího stupně, úplně bez moudrosti. To je poměrně riskantní krok, protože kdyby se hra nějak hodně protáhla, tak by mě to ještě i mohlo mrzet. Ale rozhodl jsem se, že to takhle zkusím. Teďka jsem teda vyklikal tu, jak se to jmenuje, prostě ten Wolfrider Pen, nebo co to je. Získal jsem 8 kyklopů, což je hodně fajn, beze ztrát. A odklikl jsem další den. Tak, ale bohužel čtvrtý den, třetí den a soupeř mi teda tím úzkým prostorem vjel na moje území, to se mi vůbec nelíbí, ale jako vůbec. Protože teď se podíváme, co tam má. Je tam Vistan s docela slušnou armádkou, asi jste si ji nestačili ani pořádně prohlédnout. A důležité ale je, že může mi dojet do hradu. Nejsem si teda úplně jistý, jestli by mu vyšel ten tah, ale riskovat to teda nebudu. Takže já mám teda nachystaný ten vláček, takže armádu si dovezu do hradu, to není až takový problém. Ale co s hlavním hrdinou? Ideální by bylo asi portnout do hradu, to znamená, musím trošku tady na tom sněhu jako zaimprovizovat. Nemůžu ani navštívit to koloseum, to mě mrzí. Teďka teda přendám veškerou tu armádu. No, takže impy si necháme až na někdy příště. Hlavní hrdina teda uteče na kentaurech. Opět připomínám, kdybyste tohle chtěli dělat bez taktiky, tak pozor na to, stačí, aby jeden ze 7 oddílů kentaurů měl morálku, což není zase tak nepravděpodobné, když je to 7 oddílů a pak vám hrdinu zabije. Tak. A rozhodl jsem se, že raději do bitvy, když tak využiju ty impy, že teda ty psy zatím nechám být. No a celou armádu musím teda přivést zpátky do hradu. Tam už bude koupený hlavní hrdina. Šup, tak Oktávii tady trošku zaparkujeme vedle hradu. No a hlavní hrák je teda v hradě, tak to už no. Takže jsem si toho moc nedobil z té treasure zóny, vlastně jenom ty kyklopy. Trošku jsem naleveloval, ale jelikož soupeř šel zautočit na mě, tak ten si toho taky moc nedobil. Takže aspoň, no, teďka jsem trošku vyměňoval suroviny, abych nakoupil armádu, ale to nebylo třeba, protože v hradě jsem se nepotřeboval bránit. To jsem spíš radši měl využít ten čas k tomu, abych si vyndal ty jednotky a nechal si u sebe jenom nějakou nejrychlejší, to znamená devila. To bylo zbytečné tam nakupovat další střelce, protože je jasné, že do hradu by zaútočit prostě nemohl. I když tam jsme viděli lot z vyvern, takže 20 až 50 vyvern jako rozhodně není málo, ale ze cenu hradu by to nešlo. Tak, tady mi jeho vedlejší hrák zabral důl na dřevo. Jelikož stejně hlavním hrdinou nemůžu úplně někam odjet, tak ho můžu rovnou zakrojit a stejně se budu muset vrátit zase do hradu. Protože ten jeho hlavní hrdina, no vy jste to neviděli, ale teďka ho vidíme na obrazovce, ten si zajel tam do té školy války, nebo co to je, kde si za litr můžete koupit jeden útok nebo jednu obranu. A stále vlastně zůstal tak nějak výhružně stát na mém území, aby vlastně hrozil tomu, že může napadnout můj hrad. Tak teďka teda potřebuji upgradenout Ifrity, abych měl prostě rychlejší jednotku než on. To znamená pak eventuálně v boji bych začínal, protože on má vášky z 13 rychlosti a budu mít Ifrit Sultány z 13, ale na svém území plus 1. Eventuálně jako útočník bych taky začínal. A to znamená, že by mi nemohl udělat nějaký hit and run, nebo případně já bych mohl udělat jemu a
Vždycky se hodí začínat, protože někdo začíná, tak může hodit nějaké to kouzlo nebo něco takového. Tak ještě bych rád využil teda, když už se třeba schyluje k nějaké bitvě, těch svých 140 impů přetransformovat někde. On to vlastně nemusí transformovat hlavní hrdina, on by to mohl klidně udělat i vedlejší hrdina na těch orcích. Ani nepotřebuju, aby těch orků bylo hodně, tam prostě naběhnu k ním a budu to odklikávat tak dlouho, dokud je všechny nepostřílí, že jo, a pak z nich akorát udělám démony. Ale muselo by to poměrně, muselo by to vyjít na pohyb, jakože bych tam musel jet tam a zpátky. A jelikož teďka ten jeho hlavní hrdina už odjel z dosahu, nemůžu mu hodit třeba nějaký ten ran, tak to vlastně není tak třeba úplně uspěchat, můžu si ty impy zkusit nechat do té utopie, protože jak je vidět, tak on se pokusil udělat nějaký vpád na můj hrad, ale vzhledem k tomu, že já jsem to stihl domů, tak mu nezbylo nic jiného, než zase odjet, protože co jiného by tady udělal, už je to všechno vymácené, tak si tam koupil jeden útok nebo jednu obranu, zebral mi důl a on dva doly. No a to je vlastně všechno, no, takže ten nápad od něj byl určitě dobrý. No možná, no jako, jo, byl to docela dobrý nápad, protože to byl takový pokus, mohlo mu to vyjít a když to nevyšlo, tak v podstatě nic až tak nestratilo. Já teda musím popřemýšlet, co dál. Určitě nechci, aby se mi tam ochomejtali ti vedlejší hráci a brali mi tam exteráky. Takže to ne. To budu muset nějak zabít. Eventuálně, teď jsem tam nastrčil toho jednoho hrdinu, tak můžu mu dělat tak, aby jeho vedlejší hráci přijeli blíž ke mně a já jsem měl příležitosti nějak zakrojit, abych si pro ně nemusel jet já. Sice to nebude pak jakože hrdina zadarmo, bude to třeba výměna hrdina za hrdinu, ale to mi až tak nevadí. Já hlavně nechci, ať se mi tam ochomejtají. Hlavním hrdinou se mi nechce úplně tam vyjíždět kvůli jednomu hrdinovi. Tak je třeba počítat s tím, že já bych tam třeba vyjel s jedním ifritem, zakrojil bych vedlejšího hrdinu, vrátil by se jeho hlavní hrdina a vždycky je tady varianta, že má třeba pouta války nebo já nevím, nějaký plášť rychlosti a měl by ještě větší rychlost než já. I když to vlastně mít asi nemůže, protože já mám ten artefakt plus jedna. To by musel mít fakt ten plášť, který dává plus dva, což už byla by velká haus, ale tak určitě nechcete prohrát hru na nějakou kravinu, jakože zrovna soupeř má pouta války a vy v dobře rozehrané hře budete dělat nějaké pičovinky, jako je hit and run úplně zbytečně a prohrajete na to. Nějaký ten hit and run je dobrý, když jako nemáte jinou volbu a ne, když můžete hrát normálně. Takže jeho vedlejší hrdina mi skutečně zabil toho mého vedlejšího hrdinu, ale přijel natolik blízko, že já můžu mu to oplatit, takže víceméně to, co jsem říkal, že se stane. Já jenom teda nevím, jestli on má kouzla, protože ta Octavia kouzla nemá. Pokud by tam hodil šipku, no, tak by mi to nevadilo, protože je to Bron, ten jednak kouzla nemá a jednak jeho šipka dává pouze 20, takže by nezabila žádného psa. Tak Octavii bych ale úplně ztratit nechtěl, protože je to taková tradiční česká značka. No, a protože vydělává zlato. Takže uvidíme, jestli ten jeho vedlejší hrdina se vrátí mi ji zabít. Doufám, že ne. A to jsem asi neměl riskovat, měl jsem jí schovat. Stejně jsem ten důl na kamení nesebral. Tak a můj hlavní hrdina, ten už určitě ale může ven, ten už de facto mohl ven i předchozí den, ale no jak se to veme? Protože kdybych opustil hlavním hrdinou hrad, tak bych musel ale nechat armádu v hradě. Protože pořád je možnost, že ten jeho hlavní hrdina, i když nedosáhl do hradu, že by předal armádu vedlejšímu hrdinovi a že by mi vlastně jeho vedlejší hrdina mi dobil hrad. Což by se stát jako klidně mohlo, no, takže bych musel nechat armádu v hradě. Což jsem ale udělat mohl. Mohl jsem nechat armádu v hradě, pěkně s jedním ifritem vyjet už třeba směrem k té kopce svojí a pak si tam jenom dovést ten zbytek, až by byl vzduch čistý. A měl bych vlastně nakročeno k té utopii, kterou teďka potřebuju porazit.
cestou tady můžu vzít i ten tu Mansory, nebo co to je, prostě tu síň s vampírama. Takže ano, mohl jsem ušetřit pohyb nějaký, to je určitě pravda. A nicméně lepší udělat chybku v pohybu, než udělat chybku v tom smyslu, že zariskujete, přijdete o hrát nebo přijdete o hrdinu a pádem o celou hru. Zatím ta hra se odvíjí poměrně dobře, důležité je, že prostě ten jeho vpád toho soupeře mi nic neudělal, ale armádu má docela pěknou. Upgradenutých přes 20 Vyvern Monarch, kdo ví, kolik jich může být, jestli na mapě našel nějaké stromy, tak jich může být 40 a třeba 40 Vyvern Monarch už je opravdu hodně. Málo kdo sbírá Vyverny, tak takhle dbá na ten upgrade jejich. Většinou hráči na to tolik nemyslí a radši prostě, co kdyby našli nějaký další strom na Vyverny, tak si je nechají neupgradeované. A to je, dá se říct, škoda, protože rozdíl mezi upgradeovanými a neupgradeovanými vyvernami je poměrně velký. Protože je to jeden z mála upgradeů jednotek, který zvyšuje nejenom klasický útok, obranu, jako útočnou obranou sílu a rychlost, ale zvyšuje i damage a přidává vlastně možnost toho poisonu. Takže ta Vyvern Monarcha je jako podstatně lepší jednotka než normální Vyverna. Obdobně významný upgrade u jednotek 6. levelu. To mě úplně slavy nenapadá, co je tak významného. Možná do komentářů můžete napsat. Myslím si, že Naga je poměrně významný upgrade, protože tam to zvyšuje hodně ten damage a navíc rozdíl v rychlosti mezi 2 a 7 je poměrně velký. Dread Knight upgradenutý taky má ten možnost double damage, takže to je docela velký rozdíl. Ale stejně si myslím, že rozdíl v té neupgradenuté a upgradenuté vyverně je asi, no, po asi spoustou nagou největší. Možná ta naga ještě větší. Dobrý, takže už zpět tady ke hře. Můžu do té Mansory. Musím si rozmyslet, jestli tady chci už opětovat nějaké impy, protože bez maslou to taky není úplně jednoduché zabít ty vampíry, ale moc jich tam není. Myslím si, že by jich mohlo být i víc. No, možná je trošku chybka, že jsem tady nakročil se 140 impama, protože teďka, když už mi jich pár zabijou, tak už je musím nechat umřít všechny. Aby to nebyly ztráty, aby to byla opravdová transformace. No, no a pak mi ale nezbyde nic do té utopie. No, jak je vidět, tak to odcerou ti impové, no, a docela jako dost stávají. Ale mohl jsem si jich nechat třeba, mohl jsem tady přijít třeba s polovinou se 70. No, ale to bych měl pak i další ztráty, protože jak je vidět, ti vampíři úplně mě nešetří. Tak, démoni ještě nedávají úplně takový damage, aby zabili ten oddíl beze ztrát, naopak tam Bless, no, je to fajn, ale uf, ještě si dostali bad luck, protože jinak by možná zabili i jednoho démona. Tak, Ifrit to docela jistí. A oni jdou všichni do těch impů, to je paráda. Ještě jsem použil ty impy na vrácení úderu. Tak, kolik má Ifritek? Pěkně 16. To je hodně dobré, 16 demonů. A výborně, ještě morálka k tomu. Takže to bylo hodně pěkné. Dostal jsem pěknou helmici. Je vidět, že tohle byla jedna z těch nejsilnějších mansory. Já nevím, kolik je maximum, jestli po 20. Vampír lordi. Ale tohle je pěkný artefakt. To je vlastně už relikvie. Plus 7 znalosti. Tohle docela mění jako to zaměření toho mého hrdiny. Teďka mi bude líto, že jsem si nevzal tu moudrost. Protože se 100 many už by to stálo za to pak třeba místo upgradenutých ďáblů postavit věže kouzel do 4. levelu
a doufat třeba v nějaké meteority, vzkříšení, vlák, de facto třeba Armagedon, cokoliv. No. No, protože jinak z Tomany pomocí kouzel prvního a druhého stupně to nevyplýtvám. Tam sice můžu házet blesky, ale to by musel trvat boj hodně dlouho. Tak hodně pěkně jsem využil tu Fionu s expertním skautováním, abych ji poslal do toho průsmyku, z kterého přijel soupeř, takže jsem tam krásně naskautoval obrovské množství území. Legrační je, že v taverně se mi objevila Octavia, kterou jsem nechal umřít, a objevila se tam s armádou, to je docela haluzák, že se tam takhle nagenerovala. To se vám někdy může stát, že vlastně hrdina, který vám umře, tak se vám objeví pak, nebo komukoliv, jakémukoliv hráči v taverně. Takže úplně v těch nejextrémnějších a nejlegračnějších případech se může stát, že třeba zabijete soupeři hrdinu, on hraje dál a v novém týdnu se mu objeví znova v hradě, takže může třeba pokračovat ve hře. Ale ta šance, ta pravděpodobnost je úplně mizivá, dá se to vypočítat, že jo, záleží. Každá rasa, kolik má hrdinů a teďka si to vypočítáte sami, že jo. Tak, takže máme druhý měsíc, to už se nám poměrně protahuje ta hra. To způsobeno tím vpádem soupeře, který vlastně zpomalil tu hru, protože který nás vrátil z těch treasure zone zpátky domů. Takže můžeme vlastně až teďka vjet do té utopie druhý měsíc. Po cestě jsem si sebral ještě teda ten graveyard a tam je docela pěkný artefakt plus 3 damage, to je myslím si hodně fajn. A další den si přivezeme ještě armádu z nového týdne, budeme tam mít i dost těch impů na to, abychom je obětovali v utopii. Tak mezi tím Fiona už dofionovala, ta už naskautovala všechno, co mohla a teďka zhyne bídnou smrtí. Ale tento kolo tam udělala opravdu obrovské. Tak. Vlastně vybereme tady mlýn. Co si... No a teď teda musíme dovést tu armádu. Kudy to bude nejkratší? Takhle spodem. Tak já ji koupím, tu Fionu. Stejně, můžu si tady ještě dovést právě ty troglodyty a harpie, které chci transformovat. Navíc i zbrány vyvolání další gogy, tak to je hodně super. Vlastně teďka mě napadá, že Tyris se nemusela na konci kola vracet, mohla být o ty dobré 4 políčka více vlevo, už více nakročená, takže bych taky 4 políčka ušetřil, kdybych si to promyslel lépe, že nakoupím tady hrdinu. Tak, na transformaci teda máme 66 impů a 50 trogloditů. Ti z vás, kdo mají po ruce kalkulačku, tak mohou vypočítat, kolik z toho asi bude démonů. A možná i víc těch troglodytů, protože mají 5 života na rozdíl od impů. Kdybych měl spoustu surovin, tak je můžu ještě upgradenout, aby měli 6 života. Ale já nemám úplně spoustu surovin. No budu mít dost zlata. Potom, až vybojuju tu utopii, tam padne většinou aspoň těch 20 tisíc. Tak. Musíme koupit ještě jednoho hrdinu, abychom udělali vláček. Protože co získal soupeř tím vpádem, je naskautované území kolem mého hradu. A to je hodně nebezpečné, protože on takhle bude krásně vidět, kdy já třeba odcházím pryč, kdy se vracím, co vyvážím za armádu, co mám za obranu v hradě, a to je určitě hodně užitečné. Takže je třeba být nachystán k tomu. Teďka úplně nevím, proč jsem to nepotvrdil, ten boj, asi překlik jenom nějaký, nebo bezmyšlenkovité kliknutí. Takže musím být nachystán k tomu, že když tam soupeř udělá další vpád, že se musím nějak vrátit. Tak, už je mi to asi jasné, proč jsem vstoupil do boje s těmi sharpshootery, asi jsem potřeboval nějakou pauzu, abych přerušil časový limit. A nevím, co se v té hře dělo,
Každopádně toho jsem teda mohl vystřihnout, ale jsem si v té záplavě toho nevšiml. Nicméně vidím, že to netrvá dlouho, už pokračujeme. Ne, už vím, proč jsem to udělal, už vím, už vím. Protože chci nechat přetransformovat ještě ty impy. Do utopie tam si vezmu hlavně ty psy asi. Protože draci jsou přece jenom trošku náročnější. Takže budeme zabíjet psy. No a teďka? Je ale třeba zvážit jednu věc. Protože já jsem ty sharpshootery nemohl zablokovat, jinak oni by se sami zabili. A nedostali by se moji pitlordi na tah, takže jsem je musel nechat vystřelit a nechat si zabít ještě několik trogloditů. Což teda znamená, že jsem přišel 50... No, o dva démony v podstatě. Protože teďka z těch 38 už to nebude tolik, kolik to mohlo být předtím. No, ale to nevadí, no. To se teda dalo vypočítat lépe. Já jsem neměl totiž ty poslední 4 impy použít na vrácení úderu. Měl jsem je tam nechat. Nebo vrácení úderu, já jsem tady nepotřeboval, že jo. Takže drobná chybka. Nicméně jedeme dál, tady necháme teda umřít ty troglodyty, aby jsme měli opravdu co největší množství démonů do té bitvy s draky. A proti drakům už budeme nechat umírat psy. Tak jak je vidět, já jsem si to ještě rozmyslel. A nakonec jsem se rozhodl, že nebudu transformovat tady ty troglodyty. A využije proti těm drakům. Proč jsem to udělal? Já asi vím proč. No a to se asi dozvíme taky za chvíli. Že ti psi nejsou až tolik lákavý oddíl pro ty draky. Není to jako jednotka prvního levelu. A ono za Infernos vám občas stane, že ty jednotky rádi chodí třeba do Pitlordů, protože Pitlord má vlastně vysoký value, má naprogramovanou vysokou hodnotu, ale zároveň má málo životů, takže to je lákavý cíl. Ale jako perfektně šli všichni do těch psů, to je dobře. Jo, morálka, to je parádní, mohl jsem dneska teďka, bych mohl klidně i do těch zlatých draků. Jo, štít, ne, tak já jsem se rozhodl zročit zabít těch 6 červených. Ďábly můžu využít jakkoliv, protože těm se nevrací úder. Akorát teď nastane ten problém. Protože 7 zelených draků určitě nebude chtít útočit do jednoho troglodyta. Bylo pěkné, jak umřeli o ten. A jo, chtěli normálně útočit do něj. Tak to je bomba. Já jsem myslel, že právě už jsem se bál, že poletí do těch pitlordů. Tak to vyšlo skvěle, že fakt šli do toho jednoho troglodyta, to jsem teda nečekal. Takže to vyšlo úplně perfektně. To se nedalo zahrát líp, jo. Vyšlo to krásně. Pouhých 7 démonů ztráta a přetransformoval jsem všechny psy do krásných 20 démonů. Takže jich mám 80. Získal jsem výborný štít do obrany, plus 12. A blokování kouzel. No. Blokování kouzel obecně pro Tyris, která nemá moudrost, je docela dobrá věc. To je pravda. Nicméně před chvilkou jsem se ještě radoval artefaktu plus 7 znalosti, takže vlastně to tak trošku taková kontradikce. Taková, že to tak jako jde proti sobě, no. Je to spíš taktická možnost pro mě, kterou můžu zvážit podle toho, jak se bude hra vyvíjet. Prostě buď třeba získám nějaká kouzla ještě, budu chtít kouzlit,
využiju tu manu, co mám, anebo ne. Nebo budu třeba vidět, že soupeř má spoustu síly kouzel nebo čehokoliv a prostě si dám tu kouli, no, která to vyblokuje všechno. Takže jako určitě je to dobrá věc. Jako nepopírám, že bych třeba raději dostal k tomu ještě meč, který dává plus 12 do útoku a byl bych úplně na koni, ale jako je to dobrá. Byla to dobrá utopie. Mohl jsem dostat různé píčoviny od nějakých já nevím moc čeho všeho. Vlastně v té hotě už nemůžete dostat třeba nějakou přilbu admirála, když hrajete mapu bez vody, ale co by mi bylo k hovnu? Nevím, nějaká kniha, magie vody. I když měl bych expertní prayer, no. A tak ono by se dalo využít letos asi, no. No co by mi bylo k hovnu, by byla další helma, která by mi přidala plus 10 znalostí. To bych vlastně získal jenom plus 3 znalosti a stejně už i tak tolik nepotřebuju. No, takže se můžu vydat klidně ještě na tu druhou utopii, protože mám obrovskou obranu a vlastně téměř nulové ztráty byly. Jenom potřebuju zase nějaký ten cannon fodder, neboli jednotky, které budou prostě tankovat damage. Takže proto jsem si tady něco přivezl. Jsou to další psy, to je asi to hlavní. Nějaké harpie, no, tři oči, no, z nich bude jeden démon. A výborně, dokonce i takové jednodušší creepy mi dali level, takže to je hodně fajn. No, vláček hrdinů sice už není úplně spojený, protože už jsem opravdu daleko. Ale vyvíjí se to celkem dobře. Spousta zlata teďka, akorát by to teda chtělo nějakou rtuť, no. Merkuryho. Bych mohl upgradenout na ty arcidiábly. Tak, skončil den. A mě tam do toho průsmyku zase vjel další otrapa. Takže jak si s ním poradíme? O políčko na něj nedosáhnu, nevadí. A nějaké gremlíny nebo něco. Tak hrát nedobije, to je jasné. Tak v hradě radši necháme toho Nagashe, nebo jak se jmenuje. Protože Gunnar bude lepší pak do nějakého toho vláčku hrdinu, protože má logistiku, takže dál dojede. Tak, teďka tady pobijeme Pitfindu je celkem dost. Tady už bych mohl nechat něco přetransformovat. Buď teda harpie nebo oči. Psi si necháme zase do utopie. Z těch očí bude jeden démon, to je o ničem. Takže bych to klidně viděl na ty harpie. A mě nechci, ať mi zabijí ty psy, protože ty se budou hodit v utopy. Kdyby mi náhodou zabili ty oči, tak... No, já jsem si nechal nasazený ten orb, že nemůžu kouzlit. Tak to jsem sám sebe postral, protože jsem už mohl třeba jednoho, já nevím, nějak zpomalit nebo něco. No to zase tak jako jednoduché nebude, přece jenom ti pitfindi jsou docela silní, ale naštěstí z 24 obrané síly dali docela mizerné škody. Takže těch ďáblů není 7, no. 8. Mohl jsem ten druhý týden nepostavit. No, takže oči to stejně odstrali, ale to nevadí. Tak démoni, no, tak démoni se asi postarají o všechno. Tak. Třebu zabít ty harpie. Třeba jich zhebli. No, tam je postavíme, tak. Aha,
Proč jsem to udělal? To nechápu. Proč jsem je zabil? Já jsem si neoživil ty harpie, proč jsem to udělal? To vůbec nechápu. To chápete? Jako ti dva pitfindi se utočili do devilů. Což vypadalo, jako by chtělo, aby devilové vrátili úder, ale to přece ti další by určitě nezautočili taky do devilů. To nedává smysl. To fakt nechápu. No nic, jdeme na další utopii. Mimochodem máme kouli na 50% větší damage kouzel země, což je taky dobrý artefakt, ale já ho teda nemám jak využít. No. Takže když jsem přemýšlel, které artefakty mi by byly k hovnu, tak to je jeden z nich zatím. Tak, pěkně psi už dostávají kotel. Dva démoni, pěkně se mu čtyři klidně, čtyři červené draky, nebo dva černé. A morálka, takže obojí. Ty vole, pěkně i friti se mu všem ty zlaté draky. A teďka i ty černé. No ale pozor, já potřebuju, abych cíplit ti psy. Takže musím ještě nechat trošku, co? Nemůžu teďka Já musím ty zelené draky nechat. Jo, pěkně to vyšlo. Pěkně. Krásně. Wow. Sice dva meče, což je teda nic moc, ale Sword of Judgment vše, ke všemu plus 5. Wow. A helma, která ještě dává plus 4, plus 4. Tak to je bomba. Tak to je bomba. Tak to je parádička, no. Ještě jsem se tam teda vydal k těm Pegasům, kteří vydají ten plášť, který blokuje zase kouzla. Kdybych třeba chtěl blokovat právě jenom ty kouzla vyššího stupně. Což teďka by bylo asi nejlepší, no. Ten plášť teďka potřebuju asi nejvíc. Protože sice jsem výborný kouzelník, jako teďka už s těma statama, jenže nemám žádná silná kouzla. Mám jenom blesk a expertní požehnání, takže pro jistotu by bylo lepší blokovat všechno od stupně 3 nahoru. A budu mít jistotu, že nebudu dostávat nějakou impulzi, nebo já nevím co. A že budu moct kástit jenom to, co chci. Tak, ale už tady máme invazi. Dalších nějakých sekundárních hrdinů. K čemu by mi mohla být ta koule toho magie země? Ona si myslím, že by mi vlastně mohla být k tomu, aby aspoň zvýšila damage magické šipky. By asi šlo o 50%, no ale pořád bude ubírat jako samozřejmě méně než blesk. Ale zase bude stát jenom 4 many, když to blesk stojí 10. No ale 186 many, tak mi to moc netrápí. Ale 3 Ifrit sultány nechci, aby zemřeli, to radši nechám zabít 4 vyverny. No. To si necháme takhle. Pegasové teda můžou zabít buď po jednom démonovi, nebo ze 4 vyverny. Tak uvidíme, co si zvolí. Kouzlit ani nemusím. Ten bych si nepomohl moc, kdybych to zpomalil, protože nemám čím je ustřílet, nemám střelce teďka u sebe. No nic, no, nic nevymyslím. Aha, tak já jsem ji stejně zpomalil. Asi zbytečné. No, tak jo, taky můžu zkusit likvidovat devilama, ale za dvě kola jsou stejně u mě, takže já nevím, jestli tohle vyplatí. Já ještě jsem si dal tohle to. 132, no. Tak jsem to risknul, že mi nezabijou ďábla. Jako ty škody fakt dávají malinké.
Jasně, jeden Pegas dal dvě škody a přitom má 5 až 9. No, ale tak když máte 30 obrané síly a expertní brnění, tak se to hraje, no. 69. Ale teďka to už asi nemůžu. 20, když jich tam bude 20, tak takže heal. Tak jsem docela vyčerpal many. Fireball je o ničem. Možná myslel, že tam bude lepší svitek. No, ale mám ten plášť. Takže to je ten, co jsem chtěl. Teď jsem si pojistil, že opravdu si nedokážu představit, že by v bitvě, že bych mohl prohrát. Protože fakt si nemyslím, že soupeř může mít lepší bojové staty. Tak, ale co se nestalo? Soupeř nemá lepší bojové staty, ale má dimenzní bránu. No a to teda zase mění všechno. Já mám sice 76 tisíc zlata, že mi tam přiskočil ke studánce, doplnil si manu a teďka mi útočí na hrad. Tak jeho armádu v boji bych sejmul jako nic, že jo, tady vidíte. Akorát 41 Wyvern Monarch, ale vzhledem k tomu, že mám 100 démonů s mnohem většími staty, tak bych to rozbil, jako v bitvě. V bitvě bych tohle přejel úplně spoukl. Jenže. No, přijdu o hrad, no. Můžu kouzlit. Já jsem si tam postavil tu stířnou bouři. Takže 135 mi dává blesk. No. Jenže to znamená, že jim zbyde ještě 5 života. Teda koukám, že oni mají o 2 víc. No, tak 7 života. Což by teoreticky mohli ustřílet ti gogové, ale myslím, že to ustřílí to. Tak kolik, ukaž, kolik mají života. Mohli by to ustřílet. No. To úplně nevím. Mají 6 života. Ty věžky jsou tak dementní, že tam určitě nevystřelí ani jednou. Teďka hlavně se potřebuju ještě dostat na tah. To znamená, že teďka pojedou ještě dvakrát vášky. Může ještě něco zakouzlit. 12, 11, to má staty, no to je nic. No a vešky tak jako jsou dementní trošku, no ale aspoň útočí do Lizardu, takže to se dá. Má morálku, takže tak jsem se nedostal na tah. Takže jí zbylo 6 života, tak to jsem ten blesk radši měl hodit do těch lizardů. Nevadí. Takže mi okempil hrad, který mi tímto obsadil. No a uvidíme, co dál teda. Jak si s tím poradíme. Manfred Alfred může zakrojit tady vedlejšího hrdinu, nějakého skauta, což je třeba určitě udělat, aby soupeř nevěděl vlastně, jak daleko je ten můj další hrad. On nechystal tam ještě nějaký další nepříjemný vpád. No a teďka je vlastně jakoby to břímě toho, co dělat na mě. Můj hlavní hrdina je příliš daleko, a nejsem si jistý, jestli by vůbec byl schopný ten hrad zpátky teďka dobít. Protože armádu mám sice lepší, to jsem říkal. O, armádu vlastně ani tolik ne, no. Nebo armádu máme tak stejnou. A hrdinu mám mnohem lepšího, ale dobývat někoho v hradě, ještě když v hotě jsou ty věžky silnější, tak to se mi úplně nechce. Tak, teďka jsem si klasicky nechal ten Orb of Inhibition. Wow.
Nechal jsem si ho nasazený, takže nemůžu kouzlit. Což mě teda málem tady stálo nějaké ztráty, ale naštěstí ti Black Knighti nejsou úplně chytří a útočí do devilů. No tak dobře, tak mi zabili tady jednoho démona. To nevadí. Takže to dopadlo ještě v pohodě. Pokročilá země, no tak moudrost nebudu začínat od znova. Dáme pokročilou zemi a expert zemi. To je docela dobrá věc. Expert země. Můžu dávat expertní zpomalení, štíty, tyhle věci. A mám tu kouli, což znamená, že jenže země má útočné kouzla až od 4. levelu výš. Ale pořád je tady možnost kouzlit nějaké ty 4. a 5. level, když je najdu ve svitku nebo v knížce. Protože moudrost slouží pouze k tomu, abych se naučil kouzla. Ale já je nemusím umět, já je můžu mít právě ve svitku nebo v knížce. Nicméně, no to se úplně nedá spoléhat, no. Já teda potřebuju, spíš jsem chtěl to prostě obejít a vyměnit si ty hrady, že dobiju jeho hrad. To by bylo ještě celkem dobré, no. Protože já můžu pořád ty jeho jednotky transformovat na démony a zvyšovat svou primární armádu, když to on by musel vyloženě začít nějaký oddíl budovat od znova. Takže super, u dolu jsou 3 kotlíky a všechny budou sebrat, to je hodně dobrá zpráva. No i když teďka už je mi to celkem jedno, protože stejně nemůžu upgradeovat na Archdevily, protože ten hrad nemám. No a bohužel ta mapa úplně nepřeje teďka v té svojí to nazvat topografii, prostě v tom uspůsobení, protože z té treasure zóny na trávě stále nemůžu přejít doprava na tu bažinu. Vlastně, když se podíváte na minimapu, tak už ji objíždím kolem dokola a stále tam nemůžu vejít. Já jsem potřeboval co nejdřív prostě vyměnit ty hrady a to se mi pořád nedaří. Teďka se teda jeho sekundární hrdinové rozjeli všemi směry, což je ten jeden jediný logický a dobrý tah, naskautovat co nejvíc území, aby věděl, odkud a kdy chci přijet a s čím. No, hraje to teďka dobře, no. Takže já chci bránit aspoň ty vedlejší hrady tak, aby žádný jeho vedlejší hrdina je nemohl dobít. Takže si tam klidně postavím ty citadely, surovin mám dost. Citadely, hrady, klidně vystavím i nějaké bojovníky. Plně v pohodě. Hlavně, aby jeho hlavní hrdina se nemohl hnout z hradu a musel zůstat bránit ten můj hrad. No, jenže to taky záleží na tom, co on ví, protože on třeba se hrozí toho, že já můžu každou chvíli přijet. Kdyby věděl, že nemůžu, kdyby měl naskautováno toho víc, tak ví, že může v klidu vjet a vzít mi třeba ten dungeon a pak bych byl úplně v prdeli. Teďka teda vedlejší hrdina mi přivezl Gogy, abych měl konečně armádu takovou, jakou chci mít. To znamená i těch 10 vyvern je v pohodě, no, 6 klopů, dobře. A hlavně teda ty střelce. No a co se stalo? Já jsem teda potřeboval několik variant toho, co by mě vrátilo do hry. Buď mu teda vzít co nejdřív hrát, což se mi nepovedlo, nebo získat ve svitku nějaké imba kouzlo, to znamená implozi, nebo pád meteoritů, nebo vzkříšení, nebo eventuálně ten town portál. Kdybych měl implozi, nebo něco takového, co bych mohl prostě pak s tou 18 silou kouzel a koulí využít, tak bych prostě šel do hradu a tam bych naprosto zdecimoval i těma kouzlama. Ale že mám ten town portál, tak aspoň mi to umožní jednu věc. Aspoň mi to umožní přestat se tam plahočit prostě na té straně mapy, odkud to evidentně nikam nevede. A rychle se portnout do hradu, to znamená teďka už mi ten hrad nevezme a můžu přijet k němu. Pak se rozhodnu, že buď to můžu stočit po chodníku dolů na ty ptáky, ohníváky a jít mu vzít hrad prostě přímo. No a nebo si zkusit dobít ten svůj hrad. To jsou teda varianty na zvážení. No. Teďka koukáme, ještě opakujeme tak soupeře. Takže tam pobíhají ti hrdinové sem a tam, vozí armády a nevím co všechno. Protože zase máme nový týden, už je to druhý měsíc, druhý týden, takže určitě si přivezl nějakým způsobem posily z nového týdne. Což teda je teďka už výhoda pro něj, protože já posily z nového týdne nezískám.
Já svůj hlavní hrad nemám, když to on ano, takže to už bude teďka dělat rozdíl i v těch armádách. Halon tady bude bránit ten nekropolis, tam teda koupíme nějaké jednotky nebo postavíme citadelu, aby to prostě nemohl dobít, protože v tuto chvíli já potřebuji jednak i když mám dost zlata, tak prostě potřebuji ten hrad, abych mohl v něm cokoliv dělat a být aktivní, aspoň zabíjet tyho vedlejší hrdiny, otravovat ho, prostě nenechat mu nějakou volnost v té mapě. Můj hlavní hrdina, ten by si mohl zdvojnásobit manu v tom dungeonu, což teda předpokládám, že už se stalo. Doufám, že jsem si na to nasadil tu helmu, která dává plus 7 znalosti, protože jinak mám nasazenou tu helmu, která dává plus 4 plus 4. Pak můžu ještě tady si zajet pro plus 1 kouzel. Jasně, proč ne? Plus 1 útok. Protože teďka jsme v takové lehce patové situaci. Prostě ani jeden z nás, nebo spíš on se nemůže úplně hnout. A já ho nejsem si jistý, jestli ho můžu dobít. Takže vlastně každou drobnou výhodu, kterou získám, tak bude to drobná výhoda, kterou získám asi tak. Takže klidně plus jedna si tam vyberu, i když to je málo. Klidně tam můžu ještě navštívit tu zásobárnu kyklopů, protože jak vidíte, už nemám síru a můžu zkusit postavit nějaké budovy. Mohl bych postavit věže kouzel, jenže nemám tu moudrost. No. Takže stejně by mi to bylo k ničemu. No. Tady zakrojím toho jeho vedlejšího hrdinu. Toho sice nemá úplně málo, je tam docela dost těch kentaurů. A je to hryta, která bude i kouzlit, no jasný. Dokonce má i nějakou magii, takže to bude celkem 5 šipek za 40. No, takže mě kouzlama připraví o všechny moje cenné jednotky, jako ty ličové a ty vampíři. Ale to nevadí, jediný účel tady těchhle nekrojednotek byl stejně v tom, aby prostě tam zamezili pochodu těch vedlejších hrdinů, takže tohle mi nevadí. No a pak teda musíme rozmyslet, co dál s tím hlavním hrdinou. Tak, zrychlení docela působilo, no ale pořád mi chybí ještě jedno políčko na to, abych dojel až na ty kentaury. Ono v podstatě těch 46 kentaurů bude lepší než těch 58 koster, protože mají damage 2 až 3, když to kostra má 1 až 3. Taky mají o 2 více životů. Tak, no jasně, tam střelil magický šípek. A když tak ty zombáky bych mohl ještě zrychlit. Protože jich je 24, to je taky docela dost. Akorát jsem se tak pěkně vyblokoval. No, nezabil nic. Tak budu pomalu ubírat ty kentaury, ale mám šipku za 60, protože mám vlastně 5 síly kouzel, takže to je v pohodě, tak jsem zabil spoustu těch kentaurů na šipku a pak jsem začínal, takže jsem je hned tak zkosil, že to bylo vlastně úplně v klidu. Takže to jsem ani nečekal při tom prvním pohledu, že to bude tak jednoduché, takže mi vlastně zabil jenom ty 3 lichy a jinak je to v pořádku. Tak tady si vemu teda ještě ten plus jeden útok. Jo, a teďka jsem si neuvědomoval, totiž já jsem přemýšlel tím stylem, že si teda dobiju tu kyklopárnu, abych měl surovně na nějakou věž kouzel, ale mně vůbec nedošlo v ten moment, jak jsem takhle jako zmatkoval, že vlastně stejně nemá smysl stavět věž kouzel 4. level a výš, protože nemám tu moudrost. Mám wisdom, takže jsem tady vůbec nemusel jet, měl jsem si koupit ten jeden útok a pak dát zase Town Portal do dungeonu. To je sice fajn, že jsem získal 8 od všeho. No, i když je to asi jedno celkem, protože
Měl bych více pohybu, kdybych nešel do té kyklopárny, ale k čemu by mi teďka byl pohyb? Že bych mohl dojet dál a že bych dojel do svého hradu o den dřív? Vyjde to o den dřív? Vyšlo by to o den dřív? Kdybych tam nevejstoval ten pohyb? Uvidíme. Jako 19. level není špatný. Ale já stejně přespím v hradě ještě. Jsem se rozhodl, že si teda vyměním ty artefakty, abych měl plnou manu, abych měl 170 many. Ještě si můžu koupit hrdinu. No a musím tam přespat. Tak a máme tady další den, takže stejně když jsem přespal v hradě, abych měl full manu, tak to je jedno, že jsem šel do té kyklopárny, no. Můžu si tady postavit teda kapitnou. Tisíc zkušeností, to je mi asi k ničemu. Jaké kouzla teda použít? Teleport by nemusel být vůbec špatný, protože s expertní vodou můžu portnout ty 103 démonů za hradby. No, jenže abych mohl použít level 3 kouzlo teleport, tak bych nesměl blokovat žádná kouzla. A tím riskuju, že soupeř bude mít něco, co bude moct použít. Ono to úplně nestojí za to, když já chci využít jenom teleport a on může použít, kdo ví, co má, takže asi stejně budu blokovat kouzla. Ale asi teda nebudu blokovat všechna, asi využiju ten plášť, abych bloknul jenom teda ty třetí a vyšší stupeň. Tak teďka jsem získal, a výborně, získal jsem ještě 2000 zkušeností za jeho sekundární hodinu a to mi dalo level, takže to on asi nečekal. A dalo mi to docela užitečný level, protože jsem si vzal základní offense, což je hnedka o 10% větší damage, což dělá poměrně dost. Hlavně v této fázi hry, takže to vůbec nebylo špatné. No, no a co teď? Teďka teda buď zautočit na hrad, nebo ten hrad objet a jet na jeho hrad. Jenže zrovna ti Firebirdi jsou nepříjemní, protože jsou rychlejší a udělají mi velké ztráty. Nebo bych musel jet tím průsmykem, ale to je zase strašně nadlouho. A nejvíc by mě podělalo, kdybych jel tím průsmykem a on by pak vyjel přes ty Firebirdy. Sice by mu to udělalo velké ztráty, ale stihl by s tou dimenskou se třeba přeskákat do svého hlavního hradu a abych se musel pak vracet. A on by mě třeba zase stihl přeskákat do mého hradu. Tak to by bylo hodně legrační, kdyby takhle mě vždycky takhle oskákal. Takže asi to risknu, nebo spíš risknu, asi prostě půjdem pomalu na závěrečnou bitvu a zkusím si dobít ten svůj hlavní hrad. Asi nemám teďka úplně jinou možnost proti dimenzní bráně. A jak teď jsem si zopakoval tak soupeře a viděl jsem, že vlastně on dimenskou přeskočil někam a vidím, že má obrovskou sílu kouzel, že má 12-12, to je sice málo proti 16-20, ale že má 22 síly kouzel. K tomu ještě Inferno má tu sířnou bouři, což je plus 2 síly kouzel pro bránícího hrdinu. Takže 24 síly kouzel, no tak to určitě budu blokovat. No, ale já mám více many, no, tak. Takže to udělám tak, jak jsem říkal. Povolím jenom první dva stupně. Tam bychom to mohli mít tak nějak vyrovnaně. Možná i trošku já bych to mohl využít líp, protože mám 165 many a zbytek budeme blokovat. No. Takže jdeme na to. Jdeme na závěrečnou bitvu této hry. A jak vidíte, teda 12-12 proti 16-29. Tam jako mám převahu velkou. Armádu, on si teda dovezl posily, tam už 44 Wyvern Monarch. To je hodně, no. 100 střelců taky není úplně málo, protože já budu střílet přes hradby. Jediné, co mě tady jako zaráží, že mu chybí Gorgony. To je docela chyba, že on vlastně má jeden oddíl mu kompletně chybí, proto tam má tu vášku po jednom.
A jeden oddíl má dost slabý, protože jsou to jenom dva giganti. Chápu, že člověk ztratí ty gnoly někde, to jako je jasné. Já taky nemám impy a vlastně nemám ani psy. Ale ti gorgoni mu tady chybí, no. A gorgoni jsou to na takový držáci. 70 života a hodně silná jednotka. Takže jako doufám, že by to mohlo jít. No, uvidí se, jakou roli bude hrát hrdina. No, samozřejmě tak tohle trošku mění všechno, protože ty debilní věšky tady dávají strašně moc. A je prostě úplně retardované. Jeden devil jenom na věšky. No, jeden a půl devila na věšky. Takže to tako není vůbec dobré. A myslím si, že to... Já nevím, co to podporuje za skilly. Myslím si, že střelec na to působí. Že bez hoty to totiž ten damage věžek je vždycky stejný. Počítá se podle počtu postavených budov ve městě. Budov, které nejsou na bojovníky teda. A tady se vypočítá takhle ten základ a potom, když máte střelce, tuším, nebo artilerii, tak artilerie vám umožní ovládat ty věšky. Ale jak jsem viděl, jak rychle stříleli, tak to nebyla artilerie, to byl komp. Jenže který tady hraje mnohem líp než v normálním hru, tady fakt střílí jako dobře ten komp. A myslím si, že pak střelec to zvyšuje, no. Takže to mě trošku zaskočilo, ten damage těch věžek. Když ta bitva začínala, tak jsem si říkal, že by to jako nějak, že to půjde. Že sice budeme hrát hodně dlouho, takže rozstřílím všechny hradby i věžky a mezi tím prostě dostanu nevím kolik, třeba kolik to může být kol, jestli dostanu 1500 damage od těch věžek. Máte vlastně 4 hradby, 3 věžky a bránu a každá se žere 2 střely, tak to je vlastně 16 kol, říkám to správně. A k tomu ještě občas ta rána může sletět vlastně, že ta rána toho katapultu. Takže klidně i 20 kol, no a když za kolo to dá 200 damage, tak to je 4000 damage. Počkat, to je strašně moc, ale... Není to strašně moc? No a pak se dá odečít, že postupně ubývají ty věšky, ale... To je jak moc. Čtyři tisíce... To jsou všichni moji démoni. A... No 200 damage za kolo, no. Je tak to je? Takže co, on bude zdržovat nějakým způsobem? Já jsem ty vyverny... Ale jako tak určitě jsem se chtěl postavit tak, aby na mě nemohli střílet zaplno ti lizardi, to je jasné. No ale ty jeho vyverny nemůže dobře využít. On si určitě počká a pojede pak na konci kola, že může vyletět, někoho se střelit a pak se na začátku kola vrátit. Protože vlastně rychlejší než ty vyverny už je jenom Ifrit a Ďábel. A to budou asi první jednotky, které on začne likvidovat i kouzlama. Takže co já můžu kástit? No tak, než dojde na nějakou bitvu, můžu to všechno zpomalit, aby právě ta vyverna to dělat nemohla. Ale vzhledem k tomu, že jsem ho viděl házet víc než jednu dimensku za den, tak si myslím, že bude mít expertní vzduch. Takže když ho zpomalím, tak riskuju, že on si dá expertní zrychlení. Nebo tam můžu klasicky hodit expertní štít, ten, to je hodně užitečné kouzlo. A nebo můžu hnedka sázet damage bleskama. Mám 165 many, to je 16 blesků. Plus 5 na jeden expertní štít. Nebo pak se ještě podíváme, co tam máme za kouzla. No. On asi taky kalkuluje. Ta bitva bude trošku delší. Já už jsem tady nevystříhával
ty jednotlivé prostoje, když třeba někdo s tou jednotkou minutu přemýšlel, než ji použil. 610 blesk, no. 6 friců tam, to je hodně. To je hodně. No já teda mluvím o expertním štítu, ale určitě bych měl castnout expertní požehnání co nejdřív, dokud to můžou využít aspoň i ti moji střelci. Ne, tak já jsem nakonec dal expertní slow. Protože on už castil, takže to nepřebije. A aby náhodou třeba ta jeho vyverna nemohla vyjet, no. 100 damage jenom. To je čtvrtina, no. Poloviční penalizace za vzdálenost a druhá poloviční za hradby, ale on dostal bad luck, takže to je super. Že dal jenom 43 damage, to je strašně málo. To je vidět, že fakt já mám 29 obrany a ještě mám armorera. To je strašně málo, 43. Tak to jsem se těch lizardů docela bál, ale tohle. Sice kdyby nepadl bad luck, tak by to, dejme tomu, bylo víc. Ale tohle bylo... Tak to není možná tak marné ještě. Protože on fakt nedává damage, jenom ty věžky zasrané tam dávají sady. A ten blesk, ten mě taky dostává teda. Má 80 many nebo kolik. A to je 8 blesků. A to je 10 blesků, jestli má magii vzduchu. To je 10 blesků za 600, to je dalších 6000 damage. No teoreticky. Jo, ještě jsem zapomněl říct, že ty kyklopy určitě využiju raději na ničení hradeb, to je užitečnější, než tam hodit kamínek za 50 škod, nebo ještě za míň za 40. Na konci kola jsem teda vyjel s Vivernem a proto jsem ho zpomalil, aby ty jeho Vivern monarchy mi nemohli udělat, aby nejeli dřív. A vlastně teďka jsem teda s Devilama jsem určitě jel do Vivern, protože jim se nevrací úder. No a Ifrity jsem využil na ty bazilišky. A ty bazilišky dali málo docela na to vrácení úderu, už vlastně 10 Vivern proti 40 bazilišků. Takže to jsem zahrál dobře teďka. To jsem vlastně udělal nejlíp, jak jsem mohl. Že jsem nasázel nějaký damage a teďka na začátku kola odletím. No bohužel ty debilní věžky, ale tak oni mi stejně kosili debily, takže já bych byl mnohem radši, kdyby mi stříleli do těch gogů nebo do něčeho. Do kyklopů klidně. No, takže letíme zpátky. Takže ten expertní slow byl určitě nejlepší možná varianta. A teďka jsem mu dal blesk za 467 vyven. Ale proč jsem nedal radši ten blesk? Ten by byl lepší. Protože na blesky dojde ještě čas, ale ten blesk využiju teďka. Je pravda, že sice u těch jednotek na blízko ho asi teďka nevyužiju už tolik, protože stejně tohoto kolo musí všechno, co lítá, letět zpátky. A další kolo, jestli dostanu další blesk za 600, a věžky zabijou dalšího devila, tak už tam stejně asi nebude čím letět. Ale přece jenom ono, když budeme hrát 20 kol, tak i ti gogové, pokud střílí za kilo, tak pokud budou střílet místo toho za 130, za 140, tak je to 20x40 damage navíc, že? 800, což je vlastně víc než ten jeden blesk, který dal 485. Jenže já už vím, proč jsem to dal, protože já jsem si říkal, že on místo blesku může castnout expertní haste, expertní zrychlení. A to nechci. Už vím, už jsem si vzpomněl, proč jsem to udělal, protože já jsem se bál toho, že když on si teďka dá zrychlení, tak mi tam ty vyverny naletí a udělají mi tam strašnou paseku, protože jich pořád bylo 42 nebo kolik. A proto jsem teďka i těma démonama vlastně jel na dosah lizardmenů, aby on nemohl otevřít bránu. Protože jsem si říkal, když on dá expertní zrychlení a najednou vyletí vyverny, vášky, prostě baziliškové hydry a všechno mi to tam naběhne. Takže to pro mě nebude dobré. A on si teda nedal to zrychlení. On mi dal místo toho expertní zpomalení. No a teď mě bude mrzet, že kvůli tomu dostanu zaplno do démonů. Ale vzhledem k tomu, že předtím dali 43, no, teď dělali 230, no, což je docela dost, tak to se mi moc nelíbilo.
Vlastně oni měli dát jakoby za kilo, no, ale to bylo bad luck, takže bez toho dali dvojnásobek, no. No to je docela dost. Jsem ani nečekal, že dají tolik. On ten Vistan má na ně specializaci a myslím, že začíná se střelcem, což je taky plus 50%. Což už je vidět na těch věžkách, takže to nebylo moc. Já potřebuji, aby ti démoni drželi, že jo? No ale teďka je otázkou, jestli kdybych tam ty démony neposlal, jestli on by třeba fakt nedal radši to expertní zrychlení a nenaběhl ven. Ale asi ne, asi jsem to možná měl risknout, protože když už jsem mu dal blesk do těch vyvern, tak on bude radši přece hrát na čas a na věžky, které má strašně silné, tak asi by neletěl ven, protože tam by zase třeba dostal od démonu. Leda, že by jedno kolo vyletěl ven a další kolo zase zpátky se vším. No, měl jsem z toho obavu, jako mohl by to udělat. Wow, takže jsme si vyměnili blesky, moji ifriti skončili. Možná si říkáte, proč jsem teďka dal blesk do těch lizardmenů místo expertního požehnání. No, jde o to, že než abych sobě zvýšil damage třeba o 40, tak jak vidíte, radši jsem jemu snížil damage o 70. Protože ty démony jsem tam chtěl nechat stát, aby on nemohl prostě víc té brány. Takže radši prostě jemu snížit damage, než sobě přidat. Protože když už jsem tam postavil ty démony, tak je tam asi nechám. No. Ale možná jsem mohl radši teďka odjet, protože on už kástil ten blesk do těch ifritů a už bylo asi jasné, že nebude chtít vyjet ven, takže teďka už jsem. To už je taková i trošku psychologická hra, tam už jako musíte vidět na téhle úrovni, musíte odhadnout, jak je váš soupeř momentálně naladěn, jestli vlastně naladěn do agrese a chce přejít ven, anebo bránit, protože tady už z pohledu na tu hru, na tu bitvu nelze jednoznačně určit, co je lepší. To můžete vyhodnotit až po tom, co ta bitva skončí, ale vlastně tenhle moment už je to hodně i taková intuice o tom, jestli lepší prostě využít sílu těch jednotek teď a vyjet ven, anebo hrát to na čas a počkat, až věžky nastřílí damage, co je prostě lepší, no. Já teda už teďka vím, že ta bitva bude, nebo to jsem viděl už před nějakou dobou, že ta bitva bude trvat tak dlouho, aby vlastně ty věžky vystřílely všechen svůj damage, aby katapult všechno zničil. Proto jsem i ty kyklopy používal na ty hradby, abych to co nejdřív urychlil. A teďka mě mrzelo, že fakt ty věžky targetujou úplně nejlíp, jak můžou. Úplně kurva nejlíp. Prostě teďka bych byl i radši, kdyby mi šli do devilu a nechali mi ty kyklopy ještě vystřelit na hradby. No, jenže samozřejmě se to nestalo. Věžky zlikvidovaly kyklopy a devilové chcípli na blesk za 600. Takže to teďka no, nevypadá úplně dobře. No. Teďka v podstatě vzhledem k tomu, že já vím, že ta bitva bude trvat dlouho a že ty věžky se vystřílí, tím myslím, jako, že se využije jejich potenciál, tak vlastně už i pro mě je dobré hrát na čas. Pro mě už je dobré ho nepustit ven. Protože já vím, že nezabráním tomu, že ty věžky vystřílí svůj damage. Ale naopak, já chci využít všechnu manu. Protože many mám víc. On má ten blesk za větší damage. On dá 10 blesků za 600. To je 6000. Ale já můžu dát prostě kolik? 16 blesků. 16 blesků za 485, tak si to vypočtěte, no. Takže to je prostě za víc, no. To je za 900 nějakých, já nevím. No prostě je to za víc. Takže vlastně, když pak si vypočtete, kolik kdo damage nasázel kouzlama, tak já nasázím víc, ale potřebuju k tomu víc času. No, teďka už nemůžu dělat žádné výpady za ty hradby, protože, jak vidíte, tak právě zhynuli i ifriti. A ty vyverny už nic moc nedají, no. Možná jsem. Jo, teď mi útočí do gogu. 46 gogu, ty krávo. No, asi jak jinak, no. Asi to bylo nejlepší, protože teďka už ví, že nic jiného z mých jednotek mu damage nedá, jenom ti střelci. A to já jsem ještě uvažoval, jestli s nima půjdu dopředu, abych střílel třeba za polovic a ne za čtvrtinu. No a jenže teďka, jednak jsem zpomalený, tak bych musel jít dvakrát dopředu. Vejstnul bych teda dvě kola.
No a když dostanu dva blesky, tak stejně mi z nich nic nezbyde, takže možná bylo lepší střílet. No asi bylo lepší střílet. No jenže jde střílet do čeho, no teď už to je, je tam jeden Lizardman, toho zastřelím klidně, až jich bude míň. Je tam jedna váška, taky potřebuju se střelit. No a potřebuju využít zavčasu Pitlordy, protože abych nedostal do nich blesk. Vlastně. Za 600 blesk, no, tak to je. 4, 14 pitlordů dole. Teď jsem mohl oživit 16 démonů z 16 ifritů. Když dostanu blesk, tak už jich neoživím tolik, tak už jich oživím. Bude mi 7 pitlordů, ať ještě zvládnou oživit jako víc než 7 démonů, jo. Třeba, já nevím, kolik to vyjde, na 9, na 10, 700, 300, na 10 démonů. Jenže, no, démonů. Je lepší oživit 16 teď, než 10 později, že jo? Podle mě on udělal teda chybu, že ten blesk hodil do těch démonů, ale já teďka nevím, kolik mu zbývá těch blesků. No, je logické, že on nechce nechat ten stack, jakoby ten oddíl těch démonů příliš silný, protože pak by ho neměl čím zabít. Vlastně když jeden je takzvaný power stack, jako mocný oddíl, tak je mnohem těžší ho zabít, protože vlastně pokaždé, když do něj zaútočí, ten vám vrátí úder, tak vám vrátí víc, než vy jste dali jemu a vlastně sami sebe takhle o něj zabijíte. Takže je logické, že on jako střílí do těch démonů a je logické, proto i já střílím tím bleskem do těch vyvern. I když jinak bych mohl třeba střílet do hyder, že jo, protože ti mají největší obranu, ale tak to už je tam celkem jedno, ty hydry nejsou upgradenuté. A nicméně já jsem měl určitě už vzkřísit ty démony z těch ifritů, dokud ti pitlordi ještě žijou. Jako jasně, že můžu i více oživit, mít než 16. Že 16 je omezeno, ten počet je omezený tím, že těch ifritů bylo 16. Kdybych mohl vzkřísit démony třeba z těch gogů, tak bych byl mnohem víc, jo? Protože ten pitlord vzkřísí za 50 života, tak to by bylo za 1050, což je tyhle 20, 30, skoro 30 démonů, že jo? Skoro dvojnásobek. Jenže to on by musel být natolik hloupý, aby nejdřív sejmul všechny gogy a nechal ty pitlordy žít. Což on asi nebude. A teďka jsem si těmi vyvernama šlápl na mrtvou těch ifritů, to nebylo moc chytré. Pořád riskuju, že on mi do nich půjde, ale tak logicky. On jde po tom, co teďka dává damage, což jsou ti gogové, kteří teda už přišli na blízku, takže jasný, no, takže prostě sejme ještě jedním bleskem. A sejmu zase 7 vyvern. No, takže ti gogové toho moc nenastřílí, no. To skutečně jsem měl střílet radši z dálky. Nasázel bych víc toho damage. Teďka můžu opravdu tak akorát sejmout tu jednu vášku a pak toho jednoho Lizarda, no. 26 damage, to je pěkné. No. Jako 75 démonů pořád je schopno to umlátit, to, co tam vidíte. I když těch jako vášky já sice tolik nerespektuju, ale pořád jich je celkem dost, 74. Takže další 16 démonů jsem oživil, jak jsem říkal, ale to jsem měl udělat už dávno. Kolik má many? Ještě 27 do piči. Ještě na 3 blesky. Gugové chcípli všichni. Tak vyverně 16. To už není tolik. To už i těch 21 pitlordů by zabilo těch 16 vyvern.
A ještě mám spoustu many, ještě mám 90 many, takže ještě můžu hodit 9 blesků. Ještě on teda hodí 3. No, ale 18 démonů na blesk. Což je, ty vole, 54 démonů sejme na kouzla jenom. Ty píčo. No to nevypadá moc dobře, protože pak tam budeš už víc i bazilišků než těch mých démonů. A to nepočítám běžky, co ještě nastřílí. Tak to je špatné. No, to je vidět, že kdybych neměl ty kyklopy a nemohl bych útočit do hradeb, tak to by byla prohra. To už by teďka bylo na prohru, protože teďka už vidíte, že už jsou aspoň rozbité všechny hradby a teďka už může katapult otevřít bránu. Kdyby vlastně ještě on měl 2 kola čas, takže by krásně využil oba 2 blesky a nastřílel by ještě damage nějaký, tak už by mi tam nezbylo nic, co bych mohl uvnitř tak využít, abych to rozbil. No. Takže co, no, já tady můžu tak klikat obranu. Do příkopu nepůjdu, že jo? Takže na brána ustojí samozřejmě 2 rány, že jo, demence. Takže až příští kolo, takže to ještě můžu odklikat tu obranu, no už mi útočí do pitlordu. Aspoň už jsem zkrouhl všechny ty vyverny, už tam je 9, to je nic. No, v podstatě já nespěchám dovnitř, ani teďka. Já mám ještě 8 kol kouzlení blesku. A on má ještě kolik kol věžek? No, 2, 4, 6, 7 kol věžek. Takže vlastně já potřebuji, aby ta bitva trvala díl než on. Já teoreticky nechci dovnitř za tu bránu teďka. Já vlastně chci počkat venku, vystřílet všechnu manu a teprve potom jít dovnitř. Protože pochybuju, že může bitva skončit dřív, než umřou věšky. To už jsem říkal dávno, ale teďka to jde i vidět, že prostě neubiju těch 70 vážek, které můžou ještě lítat přes příkop dřív, než skončí ty věšky. A on taky hraje na čas. No, je vidět, že on nechce, abych šel dovnitř. A proto ty vážky tam jenom postavil. Já do nich nechci útočit, protože ty mi vrátili úder. Jako oni mi moc nevrátí, já mám obrovskou obranu, ale no dám jim ten blesk, protože to je už hodně silný oddíl. Teďka těch 70 vážek je vlastně hodně. A do nich sice můžu zautočit, ale já naopak já potřebuju teďka získávat čas, takže já tam udělám oblouček, aby on nemohl výjít ven. Respektive, aby musel chodit po jedné jednotce. Samozřejmě vážky můžou přeletět, že jo. Ale to... Nebo, já nevím, no. Protože ty věžky ještě nakosí damage, takže kdybych třeba teďka těma pitlordama jim lísknul tím bičem, tak bych zabil 8 vážek. Když to pak až dostanu od věžek, tak už nezabiju 8. Jsem možná měl i využít, protože tam by kolik bylo 44 vážek a to dá málo damage, 44x2. 80, no tak by zabil 2 pitlordy, že? No, jestli jsem ho neměl plesknout. Tak, ale dobře, dobře. Ten katapult to zničil na jednu ránu, tu hlavní věž, a ne na dvě, jak jsem počítal. Takže to je výborné. A ta hlavní věž, ta naopak, ta je nejdůležitější, tak to je super. To jsem měl možná i štěstí, to se nestává normálně. Takže to je paráda, to je parádička. No, tak teď už to určitě nechci uspěchat. Teď mám ještě svých kolik 7 kol na blesky. Takže teď naopak nechci, aby on vyšel ven a vážkama mě sekal ze zadu, takže já potřebuji ještě snížit přece jenom ten oddíl těch vážek, aby nebyly tak silné.
Pěkně, minus 22, pěkně, a 32, že už je hovno zase. To už je nic. Jo, paráda, bombička. Takže jsem vlastně vyměnil kolik? 170 damage, teda 28 a pak dalších 164. Takže to byla super výměna. A 200 dokonce. 200 za 28. Takže i kdybych nedostal tu morálku, to už byla dobrá výměna teďka. A ta morálka byla jako docela klíčová, si myslím teďka. Tam je ještě dala šanci. Tahle morálka, v kombinaci s tím, že katapult zničil tu hlavní věžku, docela dávají šanci v téhle bitvě. Jeho stan taky léčí za dost. Tak, co vymyslíš teďka? Chceš jít dopředu? On chce využít ty hydry a to já nesmím nechat dopustit. Ty hydry musí teďka dostat blesk. Ty hydry musí dostat blesk a já musím ustoupit. Protože kdybych tam měl pořád ty dvě nebo tři jednotky, tak bych dostal mazdy. Ne, on dostal obranu. Ne, on si dal obranu teda. Ale proč to udělal? To byla chyba. No jasně. A vidíte to, teďka ta horní věžka ustála tu jednu ránu od katapultu. To nemělo dělat tu obranu, tam měl radši vejít dopředu tou hydrou. Já bych mu samozřejmě uhnul, jo, ale... Ale musel bych aspoň uvolnit ten průchod, že jo. No tak můžeme se pobít, jasně. Já mu zabiju 5 až 6 vážek a on mi vrátí úder za hovno. No, za 11. Takže zase jsem vyměnil 130 damage za 11, takže desetinásobný zisk pro mě. Ty vyverny bych chtěl využít k tomu, abych zabil toho jednoho lizarda. Ten by tam náhodou pak... No, i když to je asi jedno. Aha. Takže on teďka využil ty vyverny a dostal morálku. To je špatné. To mi dal dost, no. To mi dal dvakrát za stovku. Já jsem mu vrátil za málo, tak to byla dobrá výměna. A teď dostanu ještě. A zase morálku, no ještě, že už je málo. Tak to se mi nelíbilo. No, tak morálku dostanu taky, ale... Co teď? Tak to musím do těch vyvern, když už tam s nima takhle píčuje. Protože ty hydry jsou pomalé, ty těm hydrám uteču, ale vyvernám neuteču, takže... Jestli jsem neměl i ten předchozí blesk radši dát do vyvern, já jsem nečekal totiž, že on když hrál tak pasivně, že s nima vyletí. No určitě, teď to vidím. Určitě jsem měl ten předchozí blesk dát do vyvern a klidně odjet od těch hyder pryč, uvolnit jim. Protože než oni by se dobelhali za mnou, tak už by bylo další kolo a pak bych do nich dal ten další blesk. Takže to jsem udělal chybu předtím, no. Už jsem měl počítat, že ty vyverny byly pořád hrozba. Bedlák dostali. No, ale to nevím, jestli se mu úplně vyplatilo. To neudělal dobře. On co teďka udělal za chybu, že mi vlastně umožnil zlikvidovat mu ty dva oddíly dřív, než se jeho další oddíly dostanou do boje. Takže vlastně jednotlivě je zlikvidovat. A to je chyba. To neměl dělat. Akorát mě sere, že jsem dostal ten poison, protože ten mi docela ubírá životy. Tak, hydry teďka to odsrali. Ten Lizardman nahoře taky, a ten dával po jednom damage, tak to je jedno. No. Teďka teda 32 bazilišků. Dva gianti. Ale já mám ještě na 3 blesky. Takže to by i vyšlo. To vyjde. Ale musím utíkat před nima. A nesmí dostat morálku. A těch 32 bazilišků je docela dost, no. A můžu zabít 3 až 4. Ty, to je málo. To je málo.
Musíme zdrhat. O, teďka mi morálka moc nepomůže. A další morálka, výborně. Kurva zasra. Vidíte to? 74 damage a přitom 3 pit lordy, protože ten poison je fakt dobrý. Poison je jedna z nejlepších těch vlastností. A ještě to ta věžka ustála, takže ještě jednou si vystřelí. No. Teďka potřeba, aby nezískal morálku, ten bazilišek nezískal jí, výborně. No. Dobře, je po věžkách a mám ještě vyvernu na vrácení úderu. Že bazilišku jenom 10, to je dobrá zpráva. Takže se můžu s nima pobít, já mu dám za hodně, jasně, 3 až 4, pojď. Za kolik mi vrátil? Za 28, 160, za 30. Výborná výměna, ne, zase dostal morálku. Ale nezabil. Ta obrana u mě je fakt velká. A on to posrál, protože... já jsem měl ještě manu na blesk. Jeden poslední, no tak to nic. Tak to je jedno. Já jsem chtěl říct, že to posral, protože vlastně ten démon dole byl nespomalený a já jsem mu mohl uletět, že jo. Když to on by pak na mě nedosáhl. Takže už došla mana, to byla poslední blesk do těch giantů. No a tím pádem je tohle konec hry, takže já vám děkuju, že jste se dívali na tuhle napínavou bitvu. Vám, že vás tak bavila jako mě. A uvidíme se zase někdy příště.